Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po poměrně hodně dlouhé době tady ve studiu Tomáš Ortel. Tomáši, vítej, já jsem strašně rád, že se nám to konečně vyšlo. Krásný že jsme večer. Se tady viděli. Krásný večer, já děkuji za pozvání, že to konečně tady vyšlo. Konečně to vyšlo, no. Zdravím všechny posluchače. Tak, v první řadě, posledně, když jsme tady byli, tak si přinesl nový album. To už je tak dávno? No. Jo? Ano, máš tak. Nějaký nový teďka album? Ne, nemám vůbec, nemám vůbec nic. Normálně jsem přijel úplně bez alba. Ne, jak budeš, chystáš nový album, jak to máš naplánovaný. Teďka? Mám to naplánováno. Mám to naplánováno, že tento rok budeme vydávat postupně písničky, jednu po druhý. Už vlastně teďko první koncert, co budeme mít, mám pocit, to je 13.7., jako byl hal, ale asi jo. Musím se podívat do diáře. Tak už budeme vlastně představovat první písničku z toho budoucího alba a až budou všechny ty písničky venku, tak pak teprve z něho vydáme album. Budeme to dělat obráceně teďko. Jo. A není to proto, až budou známý ty písničky, aby... Taky. Tak je to i z toho důvodu. A je zase počítáš zase, že tam bude 12? Bude jich tam víc. Tentokrát to bude víc. Víc, jo. Ty poslední album byl velmi úspěšný, pokud já si pamatuju. Ano, myslím si, že jo. Nebo aspoň tady odezva od lidí. Byla velmi dobrá. Byla pozitivní. Jak máš naplněný diář, co se týče koncertů a toho, máte toho hodně? Máme teď už plný soboty léta, letní. Takže celý prázdniny vlastně budeme hrát s kapelou každou sobotu. Máš, ty jsi tady posledně říkal, že musíte vyměnit kvůli nějakým záležitostem nějaký hráče. Členy. Ano. Takže máme nový členy. No, povídej. No, máme basáka dokonce z Plzně jsme sehnali, což je ideální stav, ano. Že jsme konečně už tak nějak víc už plzeňští. Kytaristu tady máme z Velkého Meziříčí, to je jediný, který bude takhle dojíždět. No a vypadá to na slibný muzikanty, takže já si myslím, že tentokrát to bude šlapat trošku ještě líp. To byli ti, co tam byli na Václaváku? Ano, to byli oni. No, ty se mi líbili. Mně taky. děkuju. No, bylo to výborný. No. Děkuju. Máte zase ještě problémy? Takhle, kvůli vám byl zrušený Slavík tak, jak jsme ho znali po celý desetiletí. No, tenkrát se na to vykašlal ten pán, ano. No, co to pořádal. Nechtěl dávat Ortelu Zlatýho Slavíka, že jo? No, nějak se mi to nelíbilo. Takže od té doby uběhla nějaká doba. Jestli pak se ještě stává, že vám někdy odřeknou koncerty nějaký ty pořadatelé nebo na nátlak nějakých těch idiotů, co věří na letka? No, jako nestává se to už takhle často, ale teďko naposledy mám pocit, že to byl akustický koncert v Krtku vo Svět. Krtkův svět se to jmenovalo. Tak majitel, ten vlastně za mnou sám zašel, tenkrát jsem měl koncert v Praze, tak za mnou zašel do Prahy a chtěl se mnou domluvit na koncertě, jak jsme se domluvili, chtěl to mít hrozně hezký, říkal, takže to bude strašně hezký, že je ten vlastenec a tak, no ale prý na nátlak lidí se nakonec tady toho nějak zalekla a odřekl to. Takže to byl asi jediný, o kterém já teďko vím za posledních pár možná i let, kdy byl zrušený koncert. No, protože ono to tam dělali nějaká škola nebo něco takového, ne? Nebo kdo to tam pořádal? To pořádal přímo majitel. Přímo majitel? Přímo majitel Krkového světa. Ten mě navštívil. Že zalek? Nevím, asi to nečekal prý. Prý nečekal tak negativní ovace k tomu. No, a je to přece nesmysl. Já nevím, kde se berou pořád ty nálepky, já vás sleduju. A nikde jsem nic závadného neviděl, naopak vaše písničky si lidi znají, když hrajou tady, my hrajeme pravidelně ty vaše písničky, jo, každý den. Tak to mě těší. A každý den aspoň jednu dávám, jo. Super. A nejvíc osobně, abych se ti přiznal, to bych se chtěl vrátit. Prosím tě, kdy jsi složil Mešitu? Já nevím, máme to na stránkách. Asi ale tak. Já tě to najdu. Ne, já tě najdu přímo ten datum, jo? Protože to je písnička, která já vím, že je stará. Je. Najdu to hnedka za sekundu. Protože my máme stránky www.ortel.cz. Tak, to možná ještě jednou. www.ortel.cz. Ano, stránky. ano. A můžu říct, že vyšla ve 2013. 2013, to znamená ještě před tou migrační vlnou. Ano. Takže to bylo opravdu vizionářská písnička. No, svým způsobem. Já bych
Já už jsem to možná říkal, nevím, jestli jsem to říkal tady v rádiu, ale každopádně už jsem to sděloval, neboť já jsem si vzal vlastně manželku, která dlouhodobě žila v Rakousku. To si říkal nám soukromně. Tak jsem říkal, ano, říkal jsem to možná tak soukromě, ale vím, že už jsem to někde určitě i veřejně říkal. A ona dlouhodobě žila v Rakousku a vlastně přijela sem do Čech, tedy za mnou, tady už jsme spolu potom zůstali a ona mi právě říkala, jak tam už v té Vídni jsou v té době takzvané no-go zóny, kde vlastně se i policisté rakouští se báli prostě vstupovat. Kdy se vlastně dělala taková hrozně velká, jak bych to řekl, velký rozdíl mezi původním obyvatelstvem a vlastně migrantama. To se děje do dneška. No, ale už tenkrát vlastně už měli zdarma telefony, měli zdarma SIM karty, mohli si volat kdykoliv, dokonce mohli na úřady, jim platil dokonce taxíka, že mohli i na úřad, na emigrační úřad, mohli si jezdit taxíkama, které byly státem proplácený. Takže tohle všechno se dělo a ono to Rakousko se nejde tak daleko od té České republiky, takže proto vznikla písnička Mešita, že už byla taková malá, taková předzvěst toho, že se i tohle může stát i u nás. Tak ono se to tady děje, už tady máme dokonce už nějaké takové případy. A pak se mi ještě líbí strašně moc písnička, dneska ji taky zahraju. Zahraju tedy i Mešitu, zahraju úvodní skladbu z toho posledního alba Stage, ale je tam i Cizinec. To už je taky stará skladba. To je stará skladba, ale mi se strašně líbí. Hrál si mimochodem na Václaváku toho 23. května, zpíval si Cizince a já jsem tam pozoroval lidi a většina těch lidí, včetně Sony, si to zpívala s tebou. Je to hezký. Jo, protože jsem říkal, hele, ještě se písničky Tomáše stalo lidovkama. No, tak bylo by to fajn. Krásný. Bylo by to fajn. No, jak se ti líbilo Václavák, celá ta akce? A tak bylo to hezký, bylo to taky narychlo trošku, protože jsme celou dobu nevěděli, jestli se vůbec sehrajeme do té doby, protože i s těma novýma členama jsme vlastně chtěli začít hrát až v tom 7 měsíci, takže to bylo taky trošku narychlo pro ně, ale bylo to myslím, že hezký. Potom tam to tady zkrátili ještě, protože původně jsme tam měli hrát hodinu, ale chtěli mít tady už v nějakou dobu vyklizený pódium, takže jsme museli k tomu připočítat ještě, jak dlouho se bude sklízet aparatura. Takže nám to vlastně zkrátili ještě na 3/4 hodiny, ale hezky to bylo, já jsem si to užil. Takhle ono to bylo zkrácený, proto já jsem se o tom bavil s Tomiem přímo na tom místě, protože oni nepočítali, že tam přijede tolik lidí zahraničních, který by chtěli vystoupit. Něco říct, jasně. Jo, takže oni museli ten čas, se jim to přetáhli, než byl plánovaný čas, jo. Že původně to mělo být, že si měl hrát od 16 do 17 ano. A do 18.30 by měly být pořady. My jsme to udělali do 18.30, ten přímý přenos, a on to ještě pokračoval, my to museli ukončit kvůli dalším pořadům. Takže to celý zase posunul i tím, že jsme i hráli kratší dobu. Teď se zeptám na takovou věc, která bude zajímat spoustu lidí. Tak schválně. Ty si říkáš, že si píšeš sám písničky i texty děláš. Ano. Všechno sám. Ano. Tak kde bereš inspiraci? Jak k tobě chodí domů k vám do toho srubu vašeho domů? Nevím. Kde bereš nám? Já to nedokážu říct. Jak vzniká písnička? Je pravda, že mnohdy chodím do studia, protože mám dole studio svoje, a do studia chodím s tím, že udělám písničku, a odcházím, že jsem neudělal písničku. Já to znám. Prostě je to, že moje paní vždycky říká, že co jsi tam dělal, když si říká, že když skládá, tak jí říkám vždycky, že to není jako skládání uhlí, to je prostě věc, kdy to přijde nebo to nepřijde. Takže je to asi zde mě něco ze zhora, nevím, já to nedokážu popsat, ale je písnička, o které se budu trápit třeba měsíc, a je písnička, kterou napíšu za 5 minut. Takže je to vždycky něco, co mě takhle nějak samocvrnkne do nosu. Já to znám, když já píšu ty knížky a já sem přijdu, já to píšu tady, abych měl klid, a řeknu si tak, mám to v hlavě, člověče, a oni mi ty věty nevyskakujou z toho, nejde to, takže toho musím nechat. Ano, zavřít a odejít. A přesně tak já proto jsem se na to ptal. Ano, mám to úplně a někdy mě volá Soňa,
prosím tebe, tak už bude v oběd, pojď už na to, že já chodí, já píšu ráno, že jo, já jsem skřivan. Protože se do toho člověk zabere a nemáš čas, tak proto jsem to na to. Ano, mám to úplně to samý. Takže to samý. Je asi... Já to mám zase v noci tedy pro změnu, já dělám hodně často přes noc. Já spím. A, jo, já to mám obrácení. A takže v noci mi to asi napadá nejvíc. No. Mě by zajímalo ještě, ty máš vlastenecké písničky. My jsme vlastenecký rádio, aspoň já nemám rád slovo vlastenec. Protože to dneska má pejorativní nádech, protože je spoustu takzvaných vlastenců, kteří si z toho udělají kšeft a přitom vlastenecky se vůbec necítějí a nekonají. Jo? Já říkám národovec, radši, jo? Pro národní, chápu, pro český. Chápu. A ty máš všechny pro národní, pro český písničky. Všechny taky ne. Většina. Většina, ano. Většina. Většina. Ale ne všechny. Ne všechny. Uh-huh. Je to pravda, ne všechny. Většinou ostatní skupiny zpěváci zpívají o lásce, vojány. Právě, že i já zpívám o lásce. Já vím, ale většinou zpíváš nádherný vlastenecký texty. Ano, ano, snažím se to trošku probouzet. Já se snažím v těch lidech prostě to vlastenecký probouzet. Já si myslím, že to je takové v úvozovkách povinnost, aby každý měl nějaký vztah ke své rodní hroudě, ke svým předkům, k historii jako takový, tedy myslím tím nepřepsaný historii. No, ano, ano, ano. A že to je věc, která by nás měla všechny pojit. Myslím si, že jo. Jako nás pojí třeba hokej s vlasteneckými symboly, tak by nás mělo pojít i ten vztah k té půdě, no, k tomu rodišti, k tomu svému původu. Ano. A tak proto to zpívám, proto o tom proto takhle. Je to opravdu nádherný, protože já mám rád ty písničky a hodně, hodně lidí je má rádo právě pro tenhle ten aspekt. Ale jak to tady vidím, tak nás asi moc dobrýho nečeká. Ne, ne, ne. Protože ať se nám to líbí nebo nelíbí, ta politika nás v podstatě ovlivňuje každý den, když se tomu člověk brání. Jak na tebe působí? Musí to, když se to dotýká každýho. Tady ta pětikolka slibovali před volbama, že nebudou zdražovat, jen se dostali k lizu. Tak zdražili všechno pod písmenem F, jako to říká kdysi Bělak. No, tak se to prostě stalo, no, tak nebudeme zvyšovat daně, že jo? Ano. Na pocit, že byl slogan pana Fialy. No, tak aspoň vidíme, že až tak úplně věřit politikům bychom neměli. A jsme ale v tomto smyslu nepoučitelní. Nepoučitelní vy. Von Karel Kryl říká, že politikům se nevěří, politice se kontrolují. Ano, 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 ty by se měli kontrolovat, přesně ano, tak. Ano, takže vy to děláte? No. Vy to v těch písničkách, vy v podstatě, když to tak vemu, tematicky, tak vy navazujete na myšlenkový pochody Karla Kryla. No. Jiný téma, jiná aranžma, jiný druh muziky. Je pravdou, že já jsem teďko zrovna nedávno, když jsem dělal playlist, protože já mám hodně těch akustických koncertů, kdy tady hraju jenom s kytarou sám, a dělal jsem teďko nedávno playlist, jsem předělával a pročítal jsem si ty texty a můžu říct, že já jsem text, který jsem třeba psal na úplně jinou vládu, ta se normálně úplně vesele může kopírovat na další a další vládu. Je to až zvláštní, ale je to tak. Takže nic se vlastně nezměnilo od té doby, co v tom roce 2002, co jsem zakládal kapelu Artel, tak ty texty se můžou vesele zpívat úplně dále, kdyby byly aktuální. Přesně tak, protože se tady v podstatě za 30 let to směřování ty políky nemění. Ne. V 90. roce nám patřilo všechno, a my jsme se prej měli špatně, mm-hmm. Dneska se prej máme dobře. Ano, máme se skvěle. Ale nemáme nic. Ale nic nám tu už nepatří. Takže přesně tak, takže Karl Schwab, ten otec toho progresivismu, tak má pravdu, že člověk je nejšťastnější, když nic nemá. No samozřejmě, jistě, že. Jak může být šťastný, když máš takový krásný srub? Taky se divím, no, taky že se divím. Ale Tomáš, a co ty a faninky? Každý co známý zpěvák, no, tak si obletovaný faninkama. Jak ty a fany, jak zvládáš? Mě už táhne na 50, já vím, že možná to třeba... Vypadáš teda na mladěj, to není vidět, ale táhne mi na 50 a 50 letý faninky,
Protože oni ty panenky stárnou samozřejmě s tím interpretem. No, zase přichází mladší, ne? No, přichází, ale tak mladí se úplně na nás jakože tak nechodí. Ale, takže moje panenky stárnou se mnou a my už máme úplně jiný zájmy, než se nějak obletovat. My si spíš povídáme o tom, jak nám rostou rajský a, a jak okopáváme okurky a tak. No neříkej mi, že pěstuješ rajské, okopáváš okurky. Budeš se divit, ale dělám to. Dělám no, ne. To. Ne? Ne. No, já to já dělám. To odmítám. Odmítám. Já to ještě dělám. No, ještě mi to chvilku baví. Uvidíme, jak by to bude bavit. Mě to nebavilo nikdy. Nikdy? Ne, já když jsem v roce 67, když jsem se šel představit svý první ženě, tak její otec byl předseda zahrádkář, nějaký šlechtitel a všechno, měl zahrádku, teda Spiegel-Eagle, a on mi to tak hrdě ukazoval všechno tohleto, tak asi hodinu mě to ukazoval, já jsem potom tak stál a říkám, víte pane, teď jsem mu jmenoval, nechci jmenovat, podle mě je nejlepší zahrádka betonová. Vemu hadici a je sklízíno a zryto. No to jo. On potom ty svý dcery říkal, toho si neber, to je ztratný člověk. Ano, ano, to chápu, to úplně chápu. Ale já jsem nikdy neměl. Já jsem byl panelákový dítě od malička. Ano, no, já jsem byl panelákový dítě, takže já si to víceméně jako to zahrádkaření svým způsobem ještě stále užívám. Já jsem nikdy v paneláku nebydl, akorát s výjimkou dvou let, kdy jsme bydlili v panelu, ne v paneláku, ale ve zděným činžáku v Skýně, než jsme si zrichtovali barák. Ale tam ta zahrádka, to se starala ženská, já jsem se staral o jiný ženy. Já jsem stavěl, ale takže mě to zůstalo. Já tu zahrádku nemusím. Jediný, co dělám, a to dělám pravidelně, a to je sekat trávu. No, tak to je nezbytný. To je nezbytný, ano. Co to osekáš, zaprší, tak je to nám. Ano, znám to. A to nemám velikej pozemek. Nicméně půjdeme zase na další téma. Jak vychází, teďka máte novou partu. Ano. Kolik vás tam je? Čtyři. Jak, nemáte ponorku? Ještě ne, když jsme teprve krátce spolu. No ne, ale ty dva to tam přijde. Jsou nový. Dva tam jsou nový a s tím bubeníkem, s tím už jsem od jeho 14 let. Takže my už se natolik známe, že my už prostě ponorku ani mít nemůžeme. Jo. Hlavně my se ani neschtýkáme jakože nějak extrémně mimo koncertní. My se scházíme kvůli zkoušce samozřejmě. Občas přijde na kávu ke mně, ale jinak není to tak, jakože bychom se vydali denně. Takže ještě se furt se na sebe těšíme svým způsobem. To je dobře. Mohl říct tedy, alespoň za mě. Já jsem právě si přečetl, že ty třeba v orchestru Ladislava Štajdla tam ponorka byla. Jasně, tak. Přiznal se to ten Felix Slováček, že tam byly některé ty rozměšky, proto se na to ptá. To jsou kapely, které jsou spolu prostě x let a které hlavně koncertují tak často, že se vydají vlastně téměř v obden, takže to tam možná ani není přesně tak spolu a tak, ano. No. Takže to je dobře, to, když se na sebe těšíte, tak to vypadá vždycky dobrý. No. Zkoušíte u tebe ve studiu, ano, většinou, ano, takže ano. Z toho Valašského Meziříčí musí přijet. No to musí, no. To mu nic nezbývá. Nesehnali nikoho víc. Nesehnali, ale hlavně on je opravdu dobrý ten kytarista, takže já jsem samozřejmě chtěl co nejblíž kytaristy, takže jsme měli těch výběrů víc, protože ten konkurs probíhal tedy na úrovních několika hráčů a on hrál opravdu nejlíp, takže tam bylo jasná věc. Tomáši, když máte nějaký velký koncert, máte přeskokaný nebo si jedete všechno sami? To nezáleží na nás, to záleží vždycky na organizátorech, který se nás pozvou. Takže když se nás nějaký organizátor pozve, tak buď tam budeme sami, anebo tam bude někdo takže před náma. Ty přeskokaný si zajišťují organizátor. Ano, všechno má v vás se neptají, kdo koho tam dají. Neptají se. Samozřejmě ptají se, jestli nám to nevadí, ale já každému vždycky říkám, že mě rozhodně nikdo nevadí, většinou se ptejte jejich, jestli jo, to jo, vadí jo, jim. Prostě říkám, tady u nás vystupuje Milan Zadělák, válečný reportér, který byl ze začátku války mezi Ukrajinou a Ruskem na obou stranách, taky po něm střídali ostřelovači a tyto věci. On to točil pro mexickou televizi tedy. Teď jezdí dělat ty reportáže zase do toho Ruska na Krym a do toho Ruska na Ukrajinu. Ale oni mají kapelu Vynález zkázy, rockovou kapelu. A já, když tady Milan je, tak já ho hraju. A lidem se to taky líbí, tak jsem si říkal, že udělám trošičku
jestli by náhodou, kdyby si potřeboval přeskokaná, jestli by náhodou zkázy by nebyl. Klidně můžou přijít. Tak já mu řeknu, aby se ti ozval. Ať se ozvou. Já je milé rád nabídnu tedy organizátorům, co ty koncerty pořádají. Není vůbec problém. Je to výborný kluk a oni hrajou pěknou muziku, jo? No tak. Vynález zkázy. Hezký název. A je to čistý rok, nepolitický a čistý rok. Ale není špatný. No. A to je ode mě co říct, který má rád Cantilénu, jo? A to je taky zajímavé. Vysvětlím jednu věc. Já opravdu mám rád Cantilénu. A vaše písničky se mi taky líbí. A vy přitom hrajete rock. Je to zvláštní. Protože vy jste melodický. Je to melodičtější, ano. Ano, vy hrajete melodické písničky a já, protože jsem pisatel, tak já dávám u všech písniček veliký důraz na texty. Mně se mnohdy líbí písničky kvůli textům. A k ním řadím i Ortel. Protože máš, tvoje texty jsou skvělý. Ježíš, děkuji, já jsem byl jako červená. Ale líbí se mi. Děkuji. Já to říkám tak, jak to cítím. Tak, jdeme na další věc. Jak nese ty koncerty žena? Jezdí s tebou nebo? Moje žena jezdí se mnou samozřejmě. Ne, máme hlídání, vždycky přijde babička. Máte 3letýho kluka. Ano, 3,5. Ano, do doslova. Takže jezdí babička, hlídá nám babička. Tak to je dobře. Zatím se daří takhle. Máte ještě tu dodávku, co jste s ní tenkrát přijeli sem? Jasně, máme dodávky. Já na tebe prásknu, vy jste jednou jde na nějaký koncert. Uh-huh. A měli jsme tady pořád a ty si přijel s dodávkou s kapelou, tak tady... ano, občas takhle vyšlo. Takže ano, máme furt dodávku, ano, jezdíme dodávkou. Protože to by se nedalo do normálního auta vejít, no, aparatura se na to nevejde. Ty jsi přijel teďka na čtyřkolce. No, já jsem to dneska pojmul takový výlet, takový hezký. Protože já jsem čekal, že tady uvidím toho obrovského Hamra. Ne. Toho koukám, dneska jsem přijel, na čtyřkolce. Já jsem nikdy nejel, jaký to je. Je to hezký. Já taky jsem motorkář, víc než tedy čtyřkolkář. Ale pořídil jsem si kvůli tomu, že jezdit občas se musí i pro materiál a ono to má kouly a dá se s tím vozík vozit. Takže já se s tím vozil materiál na pozemek, ale zamiloval jsem si, je to takový příjemný zpestření. Je, mi se taky líbí. No. Doporučuji. Já mám 6letýho, no 7letýho už pravnuka. A ten se mi, když jsem tam byl teďka na jeho narozeně, tak se mi pochlubil, že má taky čtyřkolku. No tak. Jo, no, motorovou, ale benzínovou. Benzínovou, tak to je hezký, to je hezký. Proto se na to ptám. No, je to příjemný. Tomáši, ty hraješ tam, kde tě pozvou. Ano. Stalo se ti někdy, že tě pozvala nějaká politická strana nebo nějaké uskupení lidí, jakékoliv, kde si řekl, tady u vás hrát nebudu? Stalo se ti to někdy? Kdo? U koho? To není tajný. není to tajný. Komunisté si mě pozvali a já jsem říkal, že ne, že prostě ne. I když vím, že samozřejmě dneska už ty komunisti jsou úplně jinde, než bývávali v době, samozřejmě, komunisti. Ale prostě jsou to komunisti, ať se na mě nikdo nezlobí, prostě já nebudu hrát na komunistických večírcích nebo na nějakých jejich mítincích, prostě ne. Já se ti nedivím, já teda bych se ti přiznal, tak já uznával jsem dva komunisty, jeden den už umřel, to byl europoslanec Jarda Kohlíček, to byl člověk, který se tomu tehdy Filipovi spěčoval, nechtěl dělat ty svinstva. A druhý je Pepík Skála, který je taky odstavený, protože má úplně jiný názory, než jaký mají ty ostatní komunisti. A taky spolu s Pepíkem Skálou jsme byli odsouzení zločinci, že jo? A se spisovatelem. Jo, jste tam probírali nějak tu historii, ne? Mám pocit, ne? No, my jsme probírali Katyni. No, a za to jsme dostali od... No, teď jsme mimochodem odvolali jsme se až nejvyššímu soudu tento zamít, tak teďka jsme se odvolali k ústavnímu soudu. A to nám bylo taky zamít, ne? Jo, protože my jsme... Ruka ruku mi je, že jo? Ty dezvány, no, jasný. Sledoval si teďka volby do Evropského parlamentu trochu. No, tak jako okrajově. Okrajově, ale jo. Jako muzika můžu říct, že jsme, jako člověk, ale... jsme stále nepoučitelní. Už jen samotná účast u voleb, dá se říct, hovoří o všem. A
tak jak to dopadlo, tak když může se znovu vyhrát ODS, tak si myslím, že jsme vážně nepoužitelní. A možná, že nepoužitelný národ si zasluhuje opakovat historii. Přesně tak. Ten, kde jistý, ano. Přesně takže tak. Si toho opakujeme. Protože zase sice vyhrálo ano, jenomže ano není hned ta pravá za ním bylo ODS. Ale to není ta pravá opozice. Ne. Vždyť Andrej Babiš poslouchá Aspen Institut, je to člen Aspen Institutu. Jasně. A hned za ním o jeden mandát míň, ale co říká, že se tam dostala Nerudová. to už hraničí, to už možná je takový jakože bizár, že, protože oni lidi dneska hrozně moc fandí bizáru. Já jsem vždycky nevěděl, proč to tak je, a více mě to nevím, ale to máte ty zápasy těch různých influencerů, no, čím větší debil, tím to má jakože větší vsledovanost. Takže možná, že i tohle má jakoby ten trend toho bizáru, tak možná, že v tomhletom trendu se svezla i ta Nerudová, si myslím, dle mě. Že jakože pojďme to tam hodit týhle z tý Danuši, no. No jakože z recese třeba. Normálně asi ne. To, co předvádí. Já si pamatuju, při jedné volbě prezidenta, tam byl nějaký učenec, který byl potetovaný úplně celý, i v obličeji všech. Franc. A já jsem se bavil s klukama nějakýma z kamarád. Vysokoškolák, pozor, ano. Vysokoškolák. Profesor nějaký. Dokonce, no. Vysokoškoláků je mezi náma hodně, ale taky ví. A není to na mě vidět. Ale tak jsem se bavil s kamarádama a oni říkali, my to hodíme tomu Francovi, protože to on vypadá sice strašná, ale bude to s ním sranda. Jo, bude se sranda. Takže to potom... Možná, že takhle to hodili i tomu Zelenskýmu, že s ním bude sranda. No, možná, že jo. Když to byl komik. Kdo ví? Ne, já si myslím, že ten tam byl určený. Tomáš. Tak určený byl i Pavel, co se budeme povídat. Přesně tak. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli, co říkáš na to, že tady jsou... že máme komunisty na radě. No, Babiš jim vadí. Jo. Je to zvláštní, že? Je to zvláštní. A ten byl u STB jenom proto, aby si mohl dělat zahraniční obchod. Aha. Ale kovaný komunista za manželku na politručku. No. Koho jsi se nejvíc bál na vojně? Kontrášů a politruku. No, já jsem byl po revoluci na vojně, takže já naštěstí jsem se toho takové nezúčastnil až tak úplně politických školení mužstva. No, takže já jsem se toho nezúčastnil, ale mě jenom přijde hrozně úsměvný, zvlášť v tom kontextu s mou osobou, kdy se tady o mě hovořilo, že jsem neonacista, protože jsem bubnoval v jisté neonacistické kapele v době, kdy jsem... kolik 18 let mě bylo. No. A bylo to považováno za, tedy aspoň z mé strany to bylo považováno za mladickou nerozvážnost. A mladická nerozvážnost nyní je považována pana prezidenta, tedy jeho účinkování nebo jeho působení tedy v komunistické straně, tak jsem si tak říkal, to jsou takový ty krásný dvojmetry. Mně to náckoství zůstalo, ale pan prezident je absolutně očištěn, včetně jeho paní samozřejmě. No. Ty si říkáš, že byl 18. Mm-hmm. On, jemu 22 bylo, když vstoupil do komunistické strany. A nějakou dobu tam byl, že? A byl tam až do 90. roku. Mm-hmm. A já jsem ale byl v té kapele půl roku. Půl roku, vidíš to? Za bicíma ještě kešem. No. Ale to už je jedno, to ale nemá smysl. Ale on říkal, z mladické nerozvážnosti ve 22 letech. No, ale dneska podporuje, aby 16 lety mohli volit. No. Tak, co to je za logiku? No. A tak třeba už jsou dneska ty mladší daleko víc uvědomělí, třeba. Doba jde dopředu, teď konec konců už i dětem se snaží vysvětlit, že si můžou měnit pohlaví. Každý půl roku. No, klidně. Takže možná, že už jsou daleko uvědomělejší ty dnešní teenageři. Ano. V uvozovkách uvědomělejší určitě jsou. To je určitě. Já jsem se nedal, co říkáš na to, že se už u nás na školách začají dělat nebinární záchody. To no znamená... jasně, hnedka kousek od Plzně v Plasích. No, máme, ano, máme to kousíček od Plzně. Takže když se náhodou někdo bude cítit... To znamená, že tam může chodit kdokoliv, jo? Já to vůbec netuším, jaký pohlaví tam může přiběhnout. No, všechny. Ale všechny dvě? No, já totiž znám celou dobu jenom dvě. Já taky, ale... Paní Danuše jich má tady víc, zjišťovala, že jich existuje víc. Já si jak říkám... Já bych ho chtěl vidět teda. Tak, já to vypadá, říkám to... furt, že ten, co má tady to pánský, tak ten patří na urologii, že jo, ten s tím dámským patří na tedy
gynekologi, no a samozřejmě ten, co má to třetí, tak ten patří na psychiatrii. Ano, je to tak. Co se mě povídá? Doporučil bych ho Ivanovi Davidovi. Komukoliv, no. Ale určitě ne tedy do normálního běžného života, protože tohle už zavání prostě deviantstvím. Víš, já mám mezi svými kamarády, a ty určitě taky, protože jich máš hodně. No nikoho s třetím pohlavím neznám. Ne, tak. Ale já mám je, znám kamaráda a je to vědomý dobrý kamarád. Ano. Ten je zásadně proti těm Prague Prideům. Ano, a proti, ano. A to kde kdo, ale kde kdo? Proti těm adopcím a proti svatbám pro všechno, že a tohleto. Protože to je normální člověk, jinak orientovaný. Vůbec mi nevadí. Ale vadí mi ty, co se předvádějí. Kam to spějem? Proč to dělají? Podle týho. Netuším. Nejhorší na tom je, že se do toho zúčastňují politici, to je úplně to nejvíc bizarní. A malí děti, rodiče s malýma dětma. To je, tam jsou nahý zadky, a kdyby jenom zadky, jo. Oni tam jdou s malýma dětma v kočárku, no, to musí být šok. Já si to nevím představit. Ta společnost je čím dál tím hloupější, dle mýho názoru, je, ale... Je, Tomáš. S tím nic asi my dva neuděláme. Co ti teďka, kromě hraní samozřejmě, protože když něco děláš takovou dobu, tak tě to musí bavit, to je bez diskuze. Mě kdyby to nebavilo, to si dělám, tak to dělat nebudu, kromě věku. Ale kromě hraní, co tě baví nejvíc? Na co se vždycky těšíš? Kromě hraní, což je úplně na tom nejvyšším místě, tak kromě hraní mě stále ještě pořád chytají furt ty motorky. Já nevím, ale prostě ty motorky jsou moje. I když je pravda, že teďko ten provoz na silnicích je čím dál tím horší. Zemřelo mi mnoho kamarádů, je to prostě věc, kdy lidé nekoukají, jsou bezohledně. Ale to vidím i z auta, to nemusím být na motorce, že člověk vidí, jak ta agresivita těch řidičů je prostě čím dál tím vyšší a předvádění se a prostě nějakým způsobem tedy přehodnocení nebo nadhodnocení svých sil a možností. Takže na té motorce čím dál tím méně jezdím v provozu, ale víc se tomu věnuju na těch závodech. Takže závodění na motorkách, tam prostě je to takový vypnutí, takový, že nejsem tam... Jezdíš na okruhu, ty? Ano. Tam nejsem ortel, ale tam jsem prostě nějaký číslo, který prostě jezdí a lítá si, vyčišťuje si hlavu. A jezdíš v kubatuře? V litru, v tisícovkách. Tam jsou tady rozortinovaný a... Šestistovky a litry. Jak jsi úspěšný v závodění? No napřed, už jsem starý. Už jsem starý, jezdím tam na chvostu těch závodů už teďko. Chvilku to vypadalo, že jo, ale ono člověk, když nejezdí často, protože oni ty závody jsou většinou o víkendech. A o víkendech zase já pro změnu hraju. Takže já se snažím vždycky najít nějaký závod v tom roce, kdy je to tedy v týdnu, ne o víkendu, protože ta muzika je pořád pro mě na prvním místě. Takže když se dostanu ten závod, tak tam většinou sbírám ty poslední nebo předposlední místa, ale hrozně mě to baví, je to prostě taky to nadšení, no, který já se tam jdu svést a pokecat si tam s normálníma lidma, prostě aby tam neortel, jo, ne ten zpěvák, ale prostě jeden z davu, a to mi tam hrozně moc pomáhá. Ale tak to jasně, já mám i tu motorku polepenou ortelem, to je v pohodě, ale myslím tím, že mi tam už neberu jako zpěvák, ale beru mi tam jako tady jednoho z jezdců, ano. No, já jsem viděl nedávno na nějaké olympiádě, a teďka nevím přesně, kde to bylo. To jsem nebyl. Já vím, že tam dobíhala nějaká ženská maraton a ona šla úplně vyčerpaná, byla poslední samozřejmě, a byla na pokraji zhroucení a ona, oni říkají, toho nechá, ona měla do cíle 200 metrů a ona to ušla úplně zlomená. Když došla do toho cíle, tak se skácela, okamžitě jich hladili a tak dále, ale ty lidi, co byli na tom stadionu, tak tam byl standing ovation, oni všichni stoupli a tleskali, protože ona to vydržela. No tak třeba se toho dožiješ. Třeba jo. Ano, třeba i na tom posledním místě se... Ne, já úplně jakože ten úplně největší, jakože loser tam taky nejsem, jo, jako jezdím někde, já nevím, ve tři čtvrtě třeba toho chvostu, jo, nejsem až úplně na konci, naštěstí tedy. No to mě by nevadilo i na konci. No, taky. Protože když to jezdíš pro zábavu, jo, pro radost, to rozhodně, tak to tam jezdíme všichni pro zábavu, jinak bychom jezdili úplně jinde, to jsou amatérské závody, to není žádná republika nebo něco, to jsou všechno amatérské závody, takže tam jezdíme všichni pro radost. Kde jezdíte, tady na co nějaký úplně? No ono se nedá úplně tak jezdit všude, no, takže právě. To jsou v Čechách jsou Most a Brno, to jsou asi největší okruhy. No ano, Most a Brno.
Tak Brno bylo i že pro mistrovství. To bylo, není. Vláda na to nechtěla dát peníze. Já si pamatuju, já jsem na motorky nejezdil, ale jezdil jsem na auta. A já si pamatuju ještě starý brněnský okruh, když jezdili Farinovou zatáčkou a přes ty vesnice, tak jsme se tam jezdili koukat, to bylo někdy v roce 69-70. To jsem ještě nežil. No, tak to už se tam jezdil. A natáčeli jsme to. A já to mám do dneška zafixovaný v té Farince, jak tam přilítla Mazda s vanklem, už tehdy s vanklem, a ona nežvala ten motor, ten hvízdal, jo? To bylo strašný. A ona se tam rozstřelila. A my jsme byli strašně nešťastní právě kvůli tomu, jak krásně řvala. Jo, takže to jsem zažil, to ještě brněnský ten, ale jinak oni říkají, že ten okruh v Mostě je dost nebezpečný, že je kluskej, jsem přečetl. On tam je takový nový asfalt. Je hodně technický, takže už je i pomalejší svým způsobem, ale Brno je furt Brno, jakože pro mě je vždycky Brno prostě nejvíc. No. Ona je široká ta trať a je i členitá, co se týká výšek, že se jezdí do kopce z kopce, je to fakt moc hezký okruh. Jeho škoda. Měl jsi někdy nějaký karambol, spadl jsi z toho někdy? Několikrát. A nic se s tím nestalo? No, to se živej. No, jsem živej, zdravý, tak asi ne. To zrovna, já nevím, jestli to vlastně posluchači ví, ale já jsem natáčel vlastně videoklip k písničce, která vlastně je o okruhovém závodění. Tak to já neznám. Jmenuje se tak krásně, jako mi to vypadlo, ale okruhář. A přímo. To tady nemám playlistu. No, ona taky nikde nevyšla, jako na CDčku nevyšla. Ale je na YouTube, dokonce nám ještě nesmazali, tak je to dobrý. Asi zřejmě je to z toho sportovního prostředí, tak jim to tak až úplně nevadilo. A jmenuje se Okruhář a to je přímo tedy i s videoklipem, kde tedy jsem představil tak trochu to okruhový depo a tam taky to vypadalo hezky, dokonce i kameramani a ti, co to natáčeli, co je ten štáb, tak říkali, že to vypadá dobře, že budu startovat z druhého místa, takže bych to teoreticky mohl i dát, tu bednu, když to je nepolevím. Tak jsem nechtěl polevit a tak hodně jsem nepolevil, až jsem to tam rozstřelil a tak jsem musel dokonce i změnit text, protože jsem měl refrén trošku jiný, takže jsem změnil ten refrén na to, že kdo nepadá, ten nezrychluje a je to moc hezký, je to hezký, takže tam se mi to stalo zrovna takový hezký, že... Tak já se na to musím vidět. Ano, tam je dokonce i vidět ta motorka rozstřelená, všechno, jak dopadla ta motorka. A je pravdu, že ty kameramani už byli tak natěšený na to, že ta bedna bude, tak připravili celý ten štáb u těch stupínků vítězů a ono nic, Ortel nedojel. A tak právě říkal, to se nemohl říct, že budeš padat, my jsme to mohli aspoň natočit, že nemají ani natočený ten pád tedy, jo, tak byli hrozně zklamaný, že ani ten pád nemají natočený, protože čekali už u těch stupínků vítězů. No tak tam to třeba neklaplo zrovna, no. Zeptám se ještě na účinkování u těch politických mítingů. Ty jsi zpíval, kromě těch komunistů, protože těm nebudeš, že jo? Ne. Ona tě Konečná požádala, ty jsi odmítl. Konečná to nebyla, byl to nějaký, já nevím. No nějaký manažer. Ani manažer jako takový, byla to prostě nějaká buňka, nevím, kde. Tak mě oslovali, tak bych lhal, mám to někde v mailu. A mě oslovili, jestli bych tedy na nějakém mítingu nezahrál s kapelou a tak to fakt ne. No. Ale jinak si hrál u Reichla. U Reichla jsem nehrál. Nehrál. Ne. U koho jsi hrál? Já jsem někdy si hrál u někoho. Zval mi tenkrát na hymnu, abych zaspíval, to byl Vrábel. Jo, Vrábel. Vrábel, pak ještě nějaký, tenkrát to byl ještě Úsvit, nebo co to bylo, se to jmenovalo? Úsvit ještě to bylo Kamerův. No, tak ještě předtím to byl Úsvit, takže ty mě zvali. Pak hrozně moc z těch různých uskupení. Já říkám, že všechno, co prostě cítím jako pro vlastenecký, tak prostě nejsem vůbec proti, abych tam zahrál a je mi úplně jedno, jestli to je Pepa nebo Pavel, protože furt si říkám, že jestli máme stejnou myšlenku, tak pojďme tedy se nějakým způsobem spojit, i když to je teď momentálně moderní, spíš flusat na ty ostatní. Čímž možná se stává i to, že ta vlastenecká scéna je tak rozdrobená, jako to je prostě. Ale je to čím dál tím dlouhý, protože vem si v roce 2021 ve svých posledních sněmovních volbách, tak se těmhle těm profiterním stranám a pětí stranám dalo 1 170 000 hlasů. Ty si potom v tom druhém skrutinu ty mandáty rozdělil Spolu a ano.
A tak já furt tady řvu celou tu dobu, aby nepadaly ty hlasy zbytečně pod stůl. No a kolik si myslíš, že propadlo hlasů teď pro ty malé strany, které se nedostali do toho Evropského parlamentu, kolik si myslíš, že jich propadlo při malé účasti 30%? Netuším. 600 tisíc. Hezký. 600 tisíc hlasů propadlo. Hmm. Jo, takže... Dítě to, jo, to byly nepoučitelný strany, stále, nepoučitelný, no? Nepoučitelný. Jo, a já opravdu ztrácím, takhle to řeknu, zeptám se tě. Na té scéně jsi hodně dlouho. 22 let. 22 let. No, já to dělám o 68. Dobře, vedeš. Poprosa. Tak... Já jsem nikdy za tu dobu neměl v podstatě takový defetistický pocit, jako mám teď. Nestává se ti někdy, že si řekneš do prčic, já se tady snažím burcovat lidi a ono to furt nepomáhá. Mně to občas napadá, člověče. Taky to někdy přichází na mě taková ten pocit bezmoci nebo beznaděje. Ale zase z druhé stránky, já když na těch koncertech přijdu, já vím, že tam přijde méně lidí, že na ty akustické koncerty chodí prostě méně lidí, už jenom z toho důvodu, že to je většinou v malých hospůdkách, malých sálech, ale já mám k těm lidem blíž, než na klasickým rockovým koncertu. A s těma lidma člověk jakože přijde i do kontaktu, mluví s nima, baví se s nima a furt si říkám, že dokud tam ty lidi chodí a dokud ty lidi nějakým způsobem spolu drží, protože oni mají i ty svoje fankluby a to je, někam přijedu a je tam prostě fanklub nějakého toho okresu nebo no, většinou okresní fankluby a je to milý, že oni se schází i mimo koncertně. A to mě hrozně moc těší, protože vlastně já spoju v uvozovkách lidi se stejným tím názorovým smýšlením a mimo koncertně, to znamená, že se ty lidi znají, že se dokážou sejít a držet spolu. A takže tohle mě zase pro změnu z té v úzovkách beznaděje zase zpátky dostane, že má smysl moje práce. Má smysl, každopádně. My jsme teda byli na tvým akustickým koncertu tady na Kladně, nějaký ty. Aha. Já si pamatuju, že tenkrát tam byla kapacita 200 lidí. Ano, byli tam 400. A byli tam 400, tak říkáš malý sále, no. tam to bylo naspaný hlavu na hlavě. Ano. A co mě teda potěšilo, většinu těch písniček si ty lidi zpívali s tebou. No to jo. Oni je znají a to se mi líbí. Ano. Ano, no tak bylo by to smutný, kdyby přišli na nějakého interpreta, neznali jeho písničky. Ale jak říkám, jsou tam i, mě hodně těší nový tváře, že přichází prostě noví a noví lidi a třeba přijdou a řeknou, my jsme si mysleli a ono je to jinak. Takže je to hrozně milý, je to milý. Já jsem 23. května na tom Václaváku, tak se mě to natáčela, tak neměla čas, ale já jsem viděl, že zpívá taky cizince. A já jsem chodil a sledoval jsem lidi a dělal jsem rozhovory s těma politikama. Když si zpíval toho cizince, tak jsem tam viděl babky starší než já a oni to zpívali taky. Já jsem si říkal, do prčice, to je taková nádhera. To byly snad 80-letý babky. A oni tam byli dvě a zpívali s tebou cizince. Tak to je hezký. Tak je to, no, mě to... A na druhou stranu tam byli mladí, okolo 25 a zpívali to taky. Tak jsem si říkal, ten Tomáš spojuje lidi... Ještě generaci, že? No, to je hezký. No, takže no. To bylo pěkný, no. To je hezký, no. To je vždycky hezký pohled, to je jasný. Když lidi zpívají se mnou. No, tak na těch koncertech na to musí být zvyklej. No, tak ono, že většinou člověk nevidí ty lidi, když mu to svítí do očí, jako ty světla, všechno, takže, jak říkám, ty akustiáky mají prostě co do sebe, že tam jsem vyloženě s těma lidma na blízko. Takže to je celkem jasný, že jo? Je to i méně nahlas, takže si víceméně i s těma lidma můžu zaspívat v klidu. No, ale stejně, když jsi na tom koncertě, jak dlouho trvá, tam to trvalo asi 2 hodiny, měl si přestávku, tak jak potom na tom seš hlasově, když končí koncert?
No, jsou i chvíle, kdy si třeba druhý den moc nepokecáme. Že jo? Jsou. Musíš být vyzvaný. Záleží, no, záleží samozřejmě na to, jaký je sál, jaký je počasí a všechno možný dohromady. Z Vážnou Kladně, kde jsme byli, tak tam se třeba ještě kouřilo vevnitř, takže o to bylo horší kouřilo, samozřejmě. Ale to časy. No, tam to ještě nějak drželi, už to tady tam taky nefunguje, protože už to nějak dali pryč, tu hospudku. Jo. Tam to skončilo. Ale jak říkám, je to prostě koncert od koncertu. Někdy je to ready a někdy prostě člověk se vyřve, že druhý den. To má plný zvyk. No, už moc nemluví. No, protože to je náročný, že jo? Já jsem teda nikdy to, já jsem takhle, my jsme měli jako šturáci kapelu, country kapelu, teda, protože já inklinuju pořád. A taky jsme párkrát zpívali na nějakých studentských zábavách, jo, takovýhle věci. Ale vždycky jsme zaspívali 3-4 písničky a přišel někdo opravdový. Takže si to neumím představit, ale musí to být strašný, protože já, když tady hodinu mluvím, když mám pořad, kde mluvím jenom já, tak já potom po té přestávce musím jít a napít se. Aby mě neškrábalo v krku. Takže po tom koncertu to musí být... Taky pijeme. Taky, že jo? Musíte pít, aby se to vyzvládli. Určitě. Zpíváš ty a zpívá někdo ještě, máš tam ještě nějakého zpěváka, který ne. by tě mohl zastoupit? Ne, a doufám, že nebude žádný zpěvák, který by mě mohl zastoupit. Ne, já si tuhle pozici držím, ano, tuhle pozici se držím. To je dobře. A ještě jednu věc, se si zeptám. Já si na tobě velice cením, Tomáši, a to není mezání medu kolem huby, ale já jsem pověstný tím, že mám rád češtinu. Já oceňuju, že ty neznám jedinou tvoji písničku, která by nebyla česky. No, to ani nebude. Neskládáš angličtinu. Ne, určitě ne. Já ani necílim na žádný jiný fanoušky než na český, takže nemám potřebu a mít nebudu, takže ne, určitě ne. Sice mě bylo tady vytýkáno, že... Nejsi světovej. Ne, to ne, že moje texty by měly znát i jinde, že bych je měl třeba mít s titulkama na různých videích nebo tak. Ale říkal jsem si, že ne, proč, k čemu, nejsou. Ty máš ryze pro český texty. Ano, jak tak to bych teda byl, ano. Slováci by tomu rozuměli a ty tomu rozuměj stejně. Ty tomu rozuměj, ty se zpívají se mnou na Slovensku hrou, taky ano, dost často. Ano, ty to znají. No a jak by mohli český problematice rozumět, já nevím, třeba Bulhaři. No, taky mi to nejde do hlavy. No já chtěl, abych to tady do němčiny a do angličtiny, abych to tady jakože alespoň titulkoval, ale necítím potřebu. No, já jsem, zeptám se ti takhle, tady nadávají ty naši Liptgardi těm kandidátům do Evropského parlamentu a dělají si z toho srandu, že ty lidi neumí pořádně anglicky. A já říkám, do prči z práce, jsme Češi, tak ať tam mluví česky a ať si to tam nechají přeložit. Jo. Co ty říkáš na ten boom, anglicky. Oni se, ty mladí, už mezi sebou bavějí anglicko-česky, ale ještě to sprznějí tu angličtinu. To je teďko takový trend, dá se říct, no, hovořit jakoby na půl anglicky, na půl česky. A oni to dělají i tady, no zřejmě, já nevím. A oni to dělají tady i zpěváci, rapéři a podobně, takže to je takový celkový, no, že prostě kdo nemá v písničce alespoň jedno slovo anglický, tak prostě jako kdyby nebyl. Jak hodnotíš rap jako Když je dobrý, tak mě baví. Jako mě baví úplně všechny styly. Já nemám vůbec žádný styl, který bych, třeba který, ne, že bych nemusel, ale jako, že bych ho vyhledával, je dechovka. Tam jako, že nevyhledávám. Dechovku nevyhledávám, nevadí mě, ale nevyhledávám ji, že bych vyloženě musel. Já taky ne. Ale něco jiného jsou třeba ty moravský písně, ty mě jako, že bavěj, to je asi něco jiného, jo, než ta klasická dechovka. Taková to cymbálovka, tohle, to mě jako baví. Ano, já mám rád taky, co jsme na tom stejně, ano, no, cymbálovku mám. Takže jo, ale klasická dechovka prostě mě nějak nechytla, nevím, jak se to, ale jak říkám, nehraním se vůbec žádnému stylu a i dobrý rap je dobrý rap. Ale jak říkám, teďko jsou prostě, a těch je strašně, strašně, strašně málo. Teď se snaží co nejvíc vychrlit slov do minuty, abych tam byl co nejvíc a samozřejmě, jak jsme říkali, v anglickém jazyce, což by bylo úplně nejdelší, protože všechno je prostě cool a tak. No. Ale
neoslovili, jakože mě momentální trendová muzika mě prostě neoslovuje. No mě už vůbec ne. Já jsem tady říkal, že já mám rád melodickou muziku, vy ty vyhrajete rock, ale je to melodie. Ano, melodický rock, no. Melodický rock, jo. Když to ten rap, ty lidi neumějí zpívat. A jenom tam něco domové. Dneska už člověk nepotřebuje umět zpívat, dneska už to už umí všechno technika. No, do prčíc, tak se na to podívej. Za chvilku bude za nás zpívat, dokonce je umělá inteligence. Ano, no, budou psát knížky, no, inteligence. No, ano. A co budou dělat lidi? No, ty zavřou do klece a budou se na ně umělé inteligenti koukat jako na zázvěr. Ano, budeme vystavený exponáty. Takže kdo ví, třeba jednou za mě bude zpívat nějaký pěkný ten, jak jsem tomu říkal. Hologram s umělou inteligencí a já budu doma sedět hezky veselé u těch rajčat a mokurek. Je to hrozný. No. Já nedávno jsem slyšel, prosím tebe, já nemám rád lidi, kteří zpívají neumějí to, jo. Já mám hudební sluch docela. Já taky moc zpívat neumím, ale hudu. Tak... Ne, dobře. Jo, děkuji, já nemám žádný školený hlas. Ale já jsem slyšel zpívat tu Lucku Vondráškovou, říkal jsem si, pro Boha, jak to, že ona může zpívat, když ta holka neumí ani intonovat. Neumí udržet melodii, skáče, jo, to takový to klesání za každým veršem dolů tím hlasem. A tak třeba to je styl ty muziky. No, strašný to bylo. Kdo ví? Jak se může živit zpěvem, když to neumí? Ježíš, takovej chyje, co se živí zpěvem. No, já teda je moc neznám, protože se mi nevíde. Je hrozně moc lidí, co se dokáže živit zpěvem. Dokonce teďko vymysleli nějakou, nebo ono už je to nějaký pátek, ale vymysleli dokonce status umělce. Ano, to chtějí. A ten dokonce, já si tedy nepovažuji za umělce a ani si nedělám naděje, že bych do toho statusu někdy spadnul, ale budou lidé, kteří dostanou prostě status umělce a budou dostávat dokonce státní peníze. Pravidelný. Ano. Kteří nebudou muset ani koncertovat. Ty prostě tohle to prosazoval Mádl, režisér Mádl, aby mohli točit filmy, na který nikdo nechodí. No jasně, no. Jo, tak to máte to samé, co s festivalama. Dneska je to až smutný, že prostě ty kapely na sebe si nevydělají. Oni prostě bez sponzorů toho daného festivalu prostě nevydělají si. Oni si určí nějakou cifru, jakoukoliv, víceméně, a prostě jim to ty organizátoři dají, protože oni to mají tady z peněz, který nejsou ze vstupního, nýbrž tedy z těch sponzorských darů. Což je smutná doba, protože kdyby ta kapela si vyšla sama na to jeviště a řekla si, tak my dneska budeme hrát a to, co se vybere, bude naše, tak si myslím, že by asi skončili. Nezaplatili ani nájem. Přesně tak. Ale tady byla nějaká zpěvačka Balogová, Bagárová, nebo jak se jmenuje, já nevím, nějaký takovýhle maďarský jméno, která byla nějaká slavná a ona si chtěla udělat v O2 aréně. Jo, tahle. A ona to musela zrušit, protože se prodalo pár lístků. Jo. 700 není zase tak málo, ale protože do O2 arény to nestačí. No, právě. No, jasně, no. No, tak to potom lidi vystřízliví, no, z tohohle, no. A to je přesně ono. A teďko si vem, že ona má kolem, ale jen tak bych kecal, ale mám pocit, že to je kolem milionu sledujících na svých sociálních sítích. To je taky milion tak. Sledujících na sociálních sítích, tak si člověk řekne, když tam má milion, tak i kdyby tam přišla půlka, tak je to půl milionu. A oni si koupí z milionů fanoušků, co má na sociálních sítích, si koupí 700 lidí stupenku. Tak podívejme se na to, jak tedy lžou ty sociální sítě v úzovkách, že dělají z člověka, dá se říct, hvězdu, ale pouze internetovou hvězdu. Ano. Ne tu skutečnou, ano. Ale je to uměle vyvolená prostě taková iluze toho, že ten člověk je hvězdný. Máš že o něj zájem. No a ejhle, přijde pak vystřízlivění. Já jsem to zažil. Jeden můj známý kandidoval před časem do Senátu. A já mu říkal, prosím tebe, teď kandiduješ někdy, kde tě nikdo nezná. Já mám maximální počet příznivců na Facebooku. Kdyby mě volili polovina, tak se tam dostanu. Tak to se mi, mám pocit, že Vrábila, ne? Vrábil taky říkal, že má 100 000 lidí na Facebooku, ne? A kolik má hlasů? 6 000? No, asi tak. 6 000, že? 600, nebo tak nějak málo. Tenhle ten člověk, ale... Tak na co tam ty lidi jsou, že jo? No, právě. Na co tam má 100 000 lidí? No. Na co má 100 000 lidí na Facebooku, když mu potom pošlou hlas 6 000? 6 000 lidí, no. Ale to je to samé i u nás. Já jsem taky
Otázka je samozřejmě, jestli ty hlasy jsou nebo nejsou. Já jsem měl 22 tisíc na fans takový stránce, ano, ano. Tak je kolem 21, 22 tisíc mám pocit. A přiznali mě na Slavíku 6. 6 tisíc. Říkám, tak, že by to bylo takové. Otázka je samozřejmě, jestli ty hlasy jsou tedy jakože skutečný. Protože já se musím počítat s tím, že ne každý má Facebook a ne každý je třeba v té skupině. Jo? A navíc možná tam, že jsou lidi, kteří mají třeba 20-30 těch účtů, že jo, a je to jasný. Takže nemůžeme úplně tak brát jako ty sociální sítě jako bernou minci v tom, jak je člověk známý nebo jak, ano, je, jak ano, je oblíbený. Ano. Je to pravda. Je to pravda, protože... Až jednou vypnou internet, tak bude tři čtvrtě tyhle smetánky v úzovkách bude o chlebu a o vodě. No, kdyby vypnuli internet, tak 90% lidí okolo 16-17 let skončí na psychiatrii. To je druhá věc, ano, to je druhá kdyby věc. Kdyby to neunesli. Mhm. Protože oni sedějí, to jsme zažili ze Soňou. V metru seděli 4 holky, 14, 15, 13, nevím. A oni si přali, ale navzájem. No na to mám přeci ten daný videoklip, já nevím, jestli ho taky někde pouštíš tu písničku z toho videoklipu, a to se jmenuje Kybertoaleta. Jo, ano. Já mám ano, o tom ano, i takový ano, hezký ano, klip, ano. Jak tam prostě Kybertoaleta. Sedíme proti sobě a v ruce držíme onen stroj. Jo. Dáváme lajky proti vodě a vyvoláváme třídní boj. Takže tohle je přesně to téma, který jsem já dával do téhle písničky, že vlastně svět je absolutně už online. Ujetej online. No. Kdo není online, jako kdyby nebyl? No přesně tak. Já jsem jel teďka nedávno, jsme jeli metrem na ten Václavák 20. Já jinak k ním nejezdím, jo, ale tam tím autem se nedostaneš na ten Václavák, tak jsme jeli metrem. Mám to zadarmo, že jo. No ježiš, zatím. No, to já jsem ale nevěděl, já jsem si do nedávna kupoval jako vůbec lístky. Jo, já 5 let už můžu jezdit zadarmo, nebo po 5,5 roku. On ti to ještě prodlouží, neboj. A já jsem si platil lístky, až teďka mi to říkala Lenka Procházková, ty bude, proč si kupuješ lístky, když ty odsem vysadíš. Tak to je krásný. No, takže já jsem říkal, stěžujeme na sociální systém a podívej se, máš darmo metro. No, právě. No, já ho asi nevyužiju u nás v Plzni, ale... ale v Praze, no, ale tak to máme. No. Ale to, tak to ti chci říct, tam ti lidi většinou seděli a měli před sebou ten blbej přístroj. No. Já jsem viděl takovou hezkou karikaturu, že ukazovali, jak vypadá telefonní budka z 80. let. To byla ta budka klasická. Ano. No a telefonní budka tohoto století, tak to ukazovali záchod. Jo, protože si lidi prostě píšou, volají ze záchoda. Takže už se nám to stalo takovou druhou rukou. A oni stojí víceméně již tak nějak počítají, teď více, co si budeme povídat dneska, už si můžeme i telefonem zaplatit. Ano. Takže to je i naše peněženka, no jasně, to už je naše jakoby druhá peněženka, druhý život. Hele, máme chvilku do prosilásky. Tomáši, když jdeš, chodíš nakupovat občas asi ho? No samozřejmě, já žiju taky. Když jdeš do supermarketu a jsou tam ty samoobslužné kasy, já k ním zásadně snažím se jim vyhýbat tedy. Já zásadně do nich nechodím. Je takhle, už z nějakého důvodu. No, protože já jim nebudu dělat zadarmo pokladníka. Jo takhle, no to víš to jo. No tak já to nemám až tak úplně zadarmo, protože ono mi to vždycky každá druhá položka mi stejně začne pípat. Takže ona tam stejně musí přijít ta paní. Takže já už to mám potom jakože už s obsluhou, tedy jako samoobslužná pokladna s přídavnou obsluhou. Jo. Takže já už vždycky říkám ty paní, prosím vás, už tady zůstaňte, než tady naťukne na ty ostatní věci, ať se nemusíte běhat každou druhou položku. Takže já to mám takovou asistovanou. Když už tam tady jdu, jo, protože ve Spojených státech například to začali rušit, protože to lidi tak bojkotujou, že nebudou... No jo, bojkotujou, ale třeba u nás v tom Tesku Plzni, tak tam je 14, mám pocit, pokladen a je otevřená jedna. Já vím. A pak jsou samozřejmě ty samoobslužný, takže si musíš počkat frontu, no jasný. Já si radši počkám a když je to už hodně naštve, když to řeknu slušně, tak tam ten nákup nechám a jdu jinam. No to chápu. Nechám ho tam a jdu pryč. Ano, to chápu. A jdu do jiného, kde to nemají. Ano. Tohleto. Uh-huh. Jo, ty to zavedli v Bile, ale tamhle v tom v Penny to nemají. Uh-huh. Jo, a oni, ty mají dražší to, ty zase to si nevybereš, ale já odmítám dělat na
zadarmo pokladníka. Svýho pokladníku, že? To je jasný. Už stačí, že si to všechno sami nadáme z těch regálů, že jo? Mm-hmm. To dřív taky nebylo, to tam byli ty prodavači. A tohle to, já to ze zásady tam nechodím. No, protože mě to vadí. Já jsem tam posledně, jsme tam schválně čekali u ty kasy, jak říkám, byla tam otevřený, tam byly ty kolik těch samoobslužných, mají tam asi 5 nebo 6 kas a byla otevřená jedna. No, asi nejsou prodavačky, nebo možná to je už tak nějak jako dané. Schválně dělá. Schválně. Za chvíli nebudeme mít chodit nakupovat, protože nás donutějí, a nebo donutějí lidi jako v těch Spojených státech, že to zrušejí. No jo, ale tak my jsme Češi. No, my jsme Češi. Hele, Tomáši, je po 8 hodině. Dáme už si teď, toto letí. Dáme si teď, hezky se svou keca. Jo, děkuju. Dáme si teď přestávku. Já pustím první písničku, tu, kterou mám nejradši, to je Mešita. No, hezky. A potom tam budou další tvoje písničky. Dobře. Chlebík se stěnu, Mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Letí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku cni. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou. Tam netrhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Stát.
celý, kresla trpělivost, válku jste tu chtěli, tak nás tady mají, děvy odhodlaný, jedna z vašich trávů, naši rodnou zem, seč mi velí, moje srdce celý, zájmy český země, ochránit jste měli, když se lesy kácí, tak lítají třísky, už si pro vás vlastně zrádci těm. Účet vám vystaví léta sotročenej dav, výstrahou postaví ploty z vašich dutých hlav. Zaprodat svoji vlast, bez studu v čele stát, jako sluc budeš se třást, až tě klackem budem hrát. Steč mi velí, moje srdce celý, kresla trpělivost, válku jste tu chtěli, tak nás tady mají, davy odhodlaný, vyrvat z vašich dráv, naši rodnou zem. Steč mi velí, moje srdce celý, zájmy český země, ochránit jste měli, když se lesy kácí, tak lítají třísky, už si pro vás vlastně zrádci těm. Až se prach usadí, až se nadechneme zas, na duši pohladí mírotvorný silný hlas. Nenechej nikdy víc loutky vládnout království, Slované z plných plic zpívají o vítězství. Kroky ponesou.
se postávám a sleduju ten děj. Z procitnutí dostává mě cizineckej rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má, říkám se. Kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, snad by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal mi, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe bránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaret pár. Kousek vedle je Hněčín, o ní kebaby stán. Černoch mi pak za rohem slevu vnucuje. V bordelu, kde Aziatka Katě stahuje, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla jsem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Přátelé, zvědavě se ptá, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla jsem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit. Máme po přestávce a já znovu vítám Tomáše Hortela. Tomáši, ještě jednou dobrý večer. Zdravím i já, dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia. Tak já se podívám na SMSky, jinak vážení posluchači, můžete psát na Tomáše Hortela dotazy. Já jsem to zapomněl říct, na telefon 731 720 756, a i volat můžete. Tak já se podívám, SMS, který moc není, tak vemu první z nich. Velice krásný pozdrav a díš, že jste pozitivně veselý. Fiala, Pekarová a Jurečka mají mlžení z pětikolky a tříkolka a dočkáme se koloběžky. Dobrý námět na písničku, Orteli. To je pravda, to je pravda. Karla Zavířová a mám radost, David do Bruselu. Takže, co písnička, nebude o tom, že se stane z pětikolky nakonec koloběžka? No dobrý by bylo, kdyby to byla jednokolka nakonec, no, ale je to dobrý námět, no určitě, jo. Určitě.
Takže děkujeme. Děkujeme za námět, Karle z Havířova. Mezi náma řečeno, já z těch voleb ale nemám dobrý pocit z jednoho prostého důvodu, a to, že já jsem čekal, že přece jenom těch pronárodních stran, že bude větší množství, aby ten parlament evropský v podstatě ovládli. Ale ono se nevyšlo, protože pořád mají ty Lipgardi, progresivci, mají většinu. Takže uvidíme, jak to bude, jak se to bude vyvíjet. No a protože já jsem volič SPD, tak musím říct, že tyhle ty volby do Evropského parlamentu byly pro SPD debakl. A já jsem objektivní, se snažím být kritický, takže až tady bude tomu, tak mu to taky řeknu, že tam udělali ohromnou chybu, co se týče personálních toho. Já nemám vůbec nic proti Petru Machovi, ale byl nevýrazný oproti Konečný, ta komunistka Konečná. Podle mě, Tomáši, co říkáš na to, že já když to hodnotím objektivně, tak ji hodnotím jako jednu z nejlepších předvolebních těch kandidátů. A kampaní. Určitě. Že jo? Určitě. Byl nejvíc vidět. Ano, ale ona byla i razantní, jo? Připravená. Já ji nemusím, já ji nemám rád, já ji znám osobně. A původně ještě ze začátku jsem ji sem chtěl pozvat, ale když jsem potom se s ním bavil osobně a slyšel jsem ji, jak mluví, jak dlaždič, jo, tak jsem říkal, tak to není můj šálek kávy, takže ne. Ale byla nejlepší. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, šéfe, zdravím i vzácného hosta. Tomáši, stal jsem se vaším příznivcem od té doby, co manipulovali hlasování Slavíka, abyste jej nevyhrál, a různě vám házeli klacky pod nohy, ať už kritika od lidí, co hudbě rozumí, jak tibetští mniši lednímu hokeji, a dostal mě i bratr váženého Karla Kryla. Ten jeden čas po vás plival. Prý si zvykl, že se hodně zpěváků snaží po jeho zádech vyšplhat nahoru, ale ve vašem případě mu to vadí. Proč? To netuším. Jakoby se si právě vy nemohl vzít Karla Kryla za vzor. Tak nevím, jestli ten jeho bratr, který nic v životě nedokázal, se nechtěl zviditelnit. Takový článek se objevil před lety v mediálním prostoru. Pokud si na to vzpomínáte, právě jsem se dostal k přijímači, mělo to nějakou dohru zdraví Jirka Střebíče. Já teda ani nevěděl, že má Karel Kryl nějakýho bratra. Ani já ne, já to slyším prvně. Já to taky slyším prvně. Ale asi zřejmě jo. Já, co bylo nejblíž vlastně ke Karlu Krylovi, tak se uskutečnil před, mám pocit, že měsíc a půl, se uskutečnil takovej koncert komorní, byl tam Pepanos a byl tam tedy ještě jistý písničkář Jorek, ale kdo tam byl, byl pan Foltán, já nevím, jestli znáte neznám. Nebo neznáte, ale to je člověk, který s ním v posledních letech vystupoval. Vystupoval, myslím, tím s kapelou, on měl dokonce i kapelu svou takovou. S Karlem Krylem. Ano, on s ním vystupoval a dokonce asi mám pocit, že jedinej má i ten glejt, že může i hrát jeho písničky jo, veřejně. Jo. Takže zahrál i tedy Krylovky, protože ten večer byl prostě věnovaný výročí jak úmrtí, tak i narození. A je pravdou, že on tady s tím problém zase až takový neměl hrát tady na koncertu se mnou, kde já jsem tady ten koncert pořádal, nebo spolu pořádal. Bylo to v Ostravě, bylo to moc hezký, takže já vůbec, ke mně se to ani nedostalo, tahle informace. Ke mně taky ne, já to taky nevěděl, a navíc já bych ani neřekl, že ty jdeš ve stopách nebo Karla Kryla. Musím říct, že určitě moje tvorba ovlivněná jim je. Ano, to nebudu myslet. Ano, to je tematicky. Ano, ale že bych i já se cítil být nějakým jeho pokračovatelem ne. Nebo nástupce, vůbec ne. Vůbec ty jsi originální svůj. Dělá si svoji muziku. Dělám si svou muziku. Tematicky je to podobné, proč jo, ale každý normální, správný Čech přeci to cítí stejně, já si to nemůžu pomoct. Pokud to není, zeptám se tě.
Cítíš se být Evropanem nebo Čechem? Určitě se cítím být Čechem, to asi je zbytečná otázka. No právě já to jsem tam proto, že lídr SPD, pan Mach, na tuhle otázku řekl, že se cítí být Evropanem. No tak každý se cítí ale tak, jako já jsem si říkal, on je to vysokoškolský pedagog. No. A neví, že národnost Evropana jako neexistuje. Evropa je kontinent, ale národnost, já jsem Čech, který žije v České republice, na kontinentu Evropa. Ale Evropan... No, tak třeba to má hod posazený jinak. Asi to má jinak, no já nevím. Kdo ví? Já bych se takhle nikdy necítil teda jako Evropanem. Tak. Dobrý večer, děkuji za pořad. Spravila jsem si náladu, neboť jsem zvolen otrávená jako hadí zub. Ano, bych ještě pochopila, ale volit pěti mafii, to mi fakt hlava nebere. Pane Tomáši, přeji hodně úspěchů, vaše písničky nemají chybu. Budete-li někdy hrát v Brně, ráda přijdu. Zdravím vás oba, Blanka T. z Brna. Děkuji. Zdraví do Brna. Hraješ taky na Moravě? Samozřejmě, určitě v Brně už jsme hrál letos dokonce dvakrát. Takže do Brna se určitě budu chystat ještě na podzim. Zatím se na to nedaří tedy sehnat prostor pro celou kapelu, tak tam zatím jezdím akusticky, ale samozřejmě pokud se tam něco sežene, tak určitě moc rád zase přijedu do Brna. Moravu mám rád, moc rád. Takže paní Blanko, na podzim byste měla sledovat nějaký plagáty, jestli jsou tam určitě nějaký... Znova podotýkám orta.cz, tam máme stránky a rozpis koncertu. Určitě. Ano. Výborně. No, takže zatím další otázky tady nejsou, tak si budeme povídat dál. A znova říkám, můžete zavolat, jindy máte otázek, když je tady někdo, tak se ptáte se i na Tomáše Ortela, jo, kolikrát. Vždycky říkám, když tady není, tak to nemá cenu, tak teďka máte... Nemá to cenu. Jo, no tak když se mi ptají na někoho, kdo tady není, jistě, jo, samozřejmě, tak já nemůžu samozřejmě, hovořit, nemůžu, ano, jo. Ano, nemůžu hovořit za jiný. Jo, takže takhle zeptám se tě, co se týče tvý písničkové tvorby. Je rozdíl, když hrajete, takhle to řeknu. Já mám takový dojem, nejsem hudebně vzdělán. Ani já ne. Ale když hraješ stejnou písničku akusticky, tak je naprosto jiná, než když ji hrajete s celou kapelou. V té rockové verzi, ano. Protože tam v té rockové verzi to je takový údernější, mi to připadá. No jasně, ono jak která. Mešita například, ta je teda jasně v celou kapelou je jasně úderná. Taky ano, ale zase z druhé stránky ona je úderná až od druhé poloviny. Ano, protože první polovina je hraná akusticky. Ano, takže ano, tam se akorát musí člověk odmyslet tu údernost na konci. Ale je pravda, že já akusticky používám takzvané samply, což jsou tedy svičcový nástroje nebo různý nástroje dopouštěný tedy do té kytarové sekce, takže ono to nemá až tak úplně jenom folkovej ráz, ale je to víc podobný tedy těm aranžím, který jsou s celou kapelou. Já. Nikdy jsem neslyšel, že byste měli v kapele ženskou. Jako měli. Já jsem to neměli. Dokonce ono se o tom nehovoří, protože to nevím, aby si ta dala dotyčná slečna paní mladá paní, aby si neskazila kariéru, tak se o tom radši nehovoří, ale třeba Zůstaň mým domovem, písnička. Ano, výborně. Možná, že ji znají posluchači Svobodného rádia, ale tak zrovna tam je vokál zpívaný Leonou Šenkovou, která je... Ano, tam je ženská. Ano, která vlastně vyhrála, mám pocit, že nevím, jestli byla druhá, nebo jestli vyhrála, kecal bych, Česko má talent. Takže Leona Šenková nám tam do této písničky zpívala. No, nebyla tam dlouho. No, ona to tam jenom nespívala, že jo? Byla s náma na křtu, když jsme to křtili a pak se s náma objevila asi na dvou nebo na třech koncertech. Neříkej mi, že by jí to zničilo kariéru, kdyby hrála s Ortem. Zkuste to nadhodit. Nevím, lhal bych, ale prostě nebylo to nikde zveřejňovaný, nebylo to nikde. To je paradox tohleto. Karel Kryl a zakázali hrát a zpívat. A zakázali zpívat. A zase rijeme držkou zem. Je to neskutečný, co se tady děje. Neskutečný.
Tomáši, jak jste doma zvládali energetickou krizi? Energetickou krizi? No. Je pravda, že jsem podlehl těm trendům, co se týká tady fotovoltaiky, takže jsem si i já nechával dělat fotovoltaiku na střechu. Samozřejmě ten efekt to zdaleka nemá, ten, co je avizovaný, ale aspoň člověk má trošku pocit, že lehce ulehčí tedy svýmu rozpočtu za elektřinu, ale je to masakr, je to prostě, no asi jako každý jiný člověk to prostě prožívám. Prostě se člověk musí na to připravit, no, finančně, že bude to trošku dražší, no, to trošku víc. Tady co pak lidi, kteří jsou výdělečně činní, tak když si to upravějí a začnou trošku šetřit, tak se to dá zvládnout, ale co ty lidi, kteří jsou odkázaní jenom na nízký důchody. No jasně. A při většinou jsou, si mi stěžují starší dámy, důchodkyně, které bydlí a jsou vdovy a bydlí v rodinném domku, který mají třeba ještě pod rodičí, no, 150 starý. To je peklo, no. A topit musí stejně všechno, ale máš jenom jeden příjem, tak je to hrozný. Je to hrozný v tomhletom. Hlavně, že máme, my jsme jeden ze dvou států Evropy, a to vím od těch odborníků, který mi tady vystupují, který vyvážíme elektřinu. No teď. A máme ji nejdražší v Evropě. Máte jako v arabských státech, kde pro změnu si vytáčí naftu a oni tam všichni mají tu naftu nejlevnější. My si vyvážíme elektřinu a mám pocit, že máme dokonce v Evropě nejdražší. V Evropě nejdražší a jedni z nejdražších na světě. A nejlacinější elektřinu mají ve Spojených státech i benzín. Takhle benzín kromě arabských zemí, jo, protože třeba v Kuwaitu tam stojí na naše peníze asi korunu. Tak v Rusku taky ten benzín dražší a mají velký ty, ale Američani mají jednu z nejlevnějších cen za energii, proto se tam stěhuje hodně evropských firm. Jasně. Protože tady tě je zničit tou, no, tak to je jasný, energetickou tou vůbec záležitostí. Tak Tomáši, další taková věc, která by mě zajímala a myslím si, že i naše posluchače. Když se na těch koncertech, když vystupujete někde na té veřejnosti, působíš velice suverénně. Měl jsi někdy trému? Ježíš, trému já mám pokaždý. A není to vidět? No, tak to za to jsem rád, že to není vidět. Mám ji pokaždý, určitě, mám ji pokaždý. A to ani nejde, aby člověk neměl trému, protože když člověk nemá trému, tak už nemá ani takovou tu pokoru v úzovkách. Ale si na to zvykne. No, ono se na to taky úplně zvyklo. Já za prvý, pokaždý je jiný publikum, to je prostě daný. Pokaždý je jiná atmosféra, pokaždý je tak samozřejmě jiná nálada. A člověk má vždycky takový zvláštní pocit, když vychází na to pódium. Samozřejmě pak to po něm z něho spadne a po nějaký čas, ale ten nástup, ten prvotní nástup je vždycky u mě alespoň tady protkanej tou trému. Já když jsme tam byli na tom Václaváku, tak jsem schválně koukal, když jsi šel na tu první písničku a byl jsi plný humoru a plný energie a trémy jsem se nevšiml. No, ten humor leco schová potom, ale je fakt, že i na tom Václaváku jsem samozřejmě trému měl. Člověk nevystupuje na Václaváku tak často. Já to beru podle sebe, já nejsem ten táborový řečník. Já nerad vystupuji na demonstracích a na různých akcích. Já říkám, já jsem tady rozhlasák, já zpovídám lidi, trému z toho nemám. A když někde teda jsem a donutí mě, abych něco prones, tak to teda pronesu, ale trému taky nemám. Protože jak seš zvyklý na ten mikrofon, kde se není, tak nemám. Ale nejsem táborový řečník, nejsem ani aktivista, takže nerad vystupuju. Táhli tě taky někdy k mikrofonu, aby si řekl něco, jo, mimo zpívání, jo, aby si tam řekl názory? Dokonce si pamatuju velmi dobře, že v době covidu, když se tady nějakým způsobem řešilo to
ty opatření, covidová opatření, tak byly demonstrace, které tady probíhaly po různých městech a zavítalo to i k nám do Plzně. Mm. A tam jsem tedy, to bylo snad asi jediný, kdy jsem vystupoval, aniž bych zpíval. Takže tam jsem i svůj projev měl řečnicky. No. Mm. Původně jsem ho dokonce i měl napsaný na papírku, protože jsem si říkal, že kdybych náhodou tam moc drmolil, tak abych věděl o čem, ale ona ta atmosféra tam byla taková, jak bych to řekl, tak vypjatá emoce tam byla, že jsem nakonec papírek schoval a mluvil jsem z patra, protože mě to přišlo přirozenější. Já teda, když vím, že někde mě pozvou a budu vystupovat, tak si nikdy nic nepíšu, protože to, si to se, mám to v hlavě jasně. to jenom řeknu. No. Mm-hmm. Tak máme tady další dotazy, tak jdeme na ně. Ahojte, Tome, díky za super muziku, kterou pro nás 30 let děláš. Na koncert v srpnu do Hradce dorazím. No super, super, děkuju. Marek od Pardubek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. No euro rozhodně nebrat, jsem absolutně proti tedy zavádění eura. Já se divím, že tolik politiků dokáže lhát o tom, jak je euro pro český stát prostě pozitivní. A všichni budou tvrdit, jak jsou Slováci, když konec konců, když budeme se koukat hnedka vedle hranic. Tak jak vlastně si Slováci hrozně polepšili. Já neznám ani jednoho Slováka, kterýho, kdybych se zeptal, jestli si polepšil, když přišlo euro, tak neznám ani jednoho, který by mě řekl, že ano. A přesto budou politici nahlas do všech možných médií křičet, jak podívejte se přeci na Slovensko, jak si polepšilo. Já to nechápu. A navíc, jestli pak víš, kolik Slováků tady průběžně pracuje delší dobu v Česku? Netuším. Zhruba 60 tisíc. Hezký. Kolik Čechů pracuje na Slovensku? To vůbec nevím, ale mám pocit, že pár, asi moc ne. No. Nějakou, třeba tam byl, možná v příhraničí někdo. Ne, byl tam třeba vysokoškolský ten učitel doktor Žantovský, tam přednášel na univerzitě, tak takový, ale jinak dělníci, ne? No ježiš. Tak vezmeme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se tady, Bohdan ze Slezska, zdravím do svého radia, pana Kapala. Já jsem čekal, Bohdane, že se ozvěte. Zdravím. To vaše Ortela. A chtěl jsem se ho zeptat, že má poslední album mix bylo úplně nejlepší, to bylo to předchozí. A má nová hymna je Sen, o lásce city, o životě odpuštění a jestli má udernou písničku i o hrozící válce, jestli něco připravuje, nějaký hit speciální. To jsem chtěl zeptat, je mu perfektní tvorbu, pevné názory a postoje, jaké zastává a jsem spokojený s ním. Já jedu na svojím rádiu hora, jo. Nikde ho v rádiu, v eteru slyším jen na svojím rádiu. Takže díky. Budu poslouchat a se mu dalším všem a on taky, pane Kapale. A je to taková struha po těch volbách, takže díky tak. Mějte se, naschle. Díky moc. Je pravdou, že už o válce jako takový si myslím, že písnička Zůstaň mi domovem, i když tady vznikla samozřejmě daleko dřív, než vůbec celý válečný konflikt vznik. Ale nutno podotknout, že ona o té válce jako takové je z toho důvodu, že už se k tomu schylovalo. Kdo sledoval víc dění, tak věděl, že válka rozhodně nezačala tím, když přišlo Rusko na Ukrajinu. Ale je pravdu, že tohoto tématu, tedy co se týká války a Ukrajiny hlavně, tak o ní bude song na 100%. No, já se na něj těším, protože já bych se ti přiznal, já jsem proti jakékoliv válce, já říkám to tady veřejně, když už dlouho... Tak každý normální člověk by tak měl smýšlet. Ano, proti jakémukoliv zabíjení. No ježiš. A když si vezmu, že už tam je přes 1,5 milionu mrtvých, tak je to něco, to je genocida národa. Takže já dávám zapravdu Neboštíkovi kamarádovi, Neboštíkovi Jardovi Baštovi, který tady prosazoval, než onemocněl a potom zemřel, prosazoval názor, že i špatný mír je lepší než dobrá válka. Mm-hmm. A já to říkám po něm, protože já nemám rád zabíjení. Takže co je na tom divného, že lidi odmítají
válku a ty, kdo dávají třeba jak ten herec nějaký vetký, jak dělají sbírky na nějaký tanky nebo raketomety, oni se podle mého názoru, a to by mě zajímal tvůj názor, oni, já tvrdím, že oni se podílejí na genocidě ukrajinského národa. Ano, svým způsobem ano. Že jo? Určitě. No, protože teďka mi řekni, když se tam vybijou všechny chlapy, tak ten ukrajinský národ, ta národnost se bude v podstatě rozmělňovat, protože ty ženský si budou muset brát cizí chlapy a tím to už nebudou ty Ukrajinci, takže to je opravdu genocida. Je to hrozný. A my, Česká republika, je jedním z největších válečných štváčů v Evropské unii. Já bych neřekl, že Česká republika, spíš vedení tedy. No takhle, oni to berou jako vedení České jasný, republiky, tak jasný. Jako Česká republika. Ruská federace, tedy Putin, prohlásil, že Česká republika je druhý největší nepřítel Ruské federace po Spojených státech. A to je co říct. Jinak tady ještě píše Parek od Pardubek, že co se týká eurovoleb, zase se mi chce zvracet. No jste asi sám. Tak a tady se tě chtěl dál zeptat, kolik má letos plánu koncertu na Slovensku? Na Slovensku? Marek. Já už jsem letos na Slovensku byl, akusticky, to bylo mám pocit v Popradě. A chystáme se tam samozřejmě jako každý rok do Zbehou, což je kousek od Nitry, tak tam budeme zase hrát. Tam už vlastně víceméně hrajeme každoročně. Jo. Takže tam je velký open air festival, je tam víc kapely, tam ještě Judica a budou tam další ještě kapely. Takže tam určitě nás najde. Já občas hraju písničku s Judicou tvojí. Mm-hmm. Máš plánu zase něco spolu natočit? Ne. Už jsme o tom nejednali. Ale ta písnička se mi líbí. Jo, děkuju. Tak to myslím bych všechny. To mě moc těší. Proto je hrajeme. Každý, jak jsi slyšel Bohdana ze Slezska, my opravdu hrajeme denně aspoň jednu písničku od Tortela. Tak to mě těší. Aspoň někde v nějakém rádiu. No, protože se nám líbějí. No, to je v pořádku. Děkuju. Já totiž ještě jednu věc, Tomáši. Já od samého začátku, 11 let, hraju jenom české a slovenské písničky. Já jsem nezahrál jednu jedinou, zahrál. Když jsem tady měl pořád o druhé světové válce, tak jsem hrál Svatou válku od ten chorál ruský, Staváj, strana agromnaje. Tak to byla jediná výjimka, jinak hraju jenom české a slovenské písničky. Chvályhodné. Ani jedna anglicky hovořená. Mám tady seba známou, nebo spíš Soninu kamarádku, která zpívá, ale bohužel zpívá anglicky. Mám to tady v playlistu, ale nehraju ji. Nehraje. Ne, zpívá anglicky. A já jsem Čech. Jako pojela. Tak jdeme dál, Tomáši. Dobrý den, nějak mám smůlu. Minule jsem hlas zahodil na Volný blok, tentokrát na SPD. Oběma jsem moc fandil, nevyšlo. Rád bych pozdravil Tomáše. Děkuji za jeho krásné vlastenecké písničky Pepa z Ostravy. Je, zdravím do Ostravy. Zdravím. Já bych řekl, že jste nevyhodil hlas SPD. Jenomže nás těch opravdu věrných té politice bylo málo. To za prvé a za druhý bylo tam velmi špatné složení kandidátky. Jo, ta kandidátka měla vypadat úplně jinak. Já o tom budu mluvit, až tady bude Tomio Okamura, protože nemám rád mluvit za něčím zádama. Já jsem známý tím, že říkám pravdu každému, ať se mu to líbí nebo nelíbí, ale hlas vyhozený to nebyl. Dostal se tam aspoň Ivan David, takže budeme dostávat pořád relevantní informace z dění z Evropské unie. A když to tak vemem kolem a kolem, Tomáši, tak když tam byl zvolen za před 5 lety i generál Blažko, tak generál Blažko se strašně rychle odrodil a jako by tam za SPD vůbec nebyl. Pak když byla volba prezidenta a on chtěl být prezidentem a neodhlasovali mu to, tak vystoupil. Den na to vystoupil. Jo? Takže ten Ivan Davita byl stejně za SPD jeden. Jo? Teďka tam bude skutečně jeden za SPD. Ale z těch voleb se mi chce zvracet taky. No.
Tak co říkáš na to, co píše Pepa z Ostravy, že ti taky děkuje za krásné písničky, které jsi u nás? No já děkuju za přízeň, to každopádně, až dokonce do Ostravy, takže o to víc mi to samozřejmě těší. No, tak Ostrava tam v Ostravě je velká konkurence, Jarek Nohavica. Mm. Mimochodem, ten je na tom jako ty, nebo ty jsi na tom stejně jako Jarek. Protože ty akorát si nedostal cenu od Putina. No jo? Právě, tak o tom přemýšlím, že vlastně chybí ta cena od toho Putina. Putina, já se musím zavolat. Když mi to vlastně od Putina, já musím zase zavolat Vladimírovi, aby ti dál. No, jestli by to šlo nějak se přemluvit, já bych nějakou medaili. Já po večer zavolám. Tak jo, prosím pěkně, jestli by to šlo. To jsou taky blbci, oni furt píšou, že jsme placený Putinem, jo. No. Nám to ještě tedy nějakým způsobem nebo aspoň jsem ještě o tom neslyšel, že by kapela Vrtel byla nějaká proruská, tak třeba možná ještě to přijde. Třeba to ještě přijde. A my jsme proruský tím, Tomáši, že jsme proti válce. No, tak to je jasný. Tak jsme proruský. To je jasný, no. Kdo chce mír. A přitom já tvrdím, že mi je úplně jedno, jak by ty mírový jednání dopadly. Mm. To je jejich problém. Ne náš, ale náš problém je z hlediska lidskosti, že tam umírají lidi. A pamatuješ na Švejka? Když tam přijeli ty dělostřelci, co blbnete, jsou lidi? To lidi. Mm. A to je můj postoj, jo? Teď jsou tam lidi. A jak si tam potom dohodnou jejich věc? No. Třeba to budou nějak humanitárně bombardovat. Ano, známe, ano. Že? Ten termín přeci taky si pamatujeme všichni. Všichni si ho pamatujeme, no. Autora taky. No samozřejmě. Dobrý večer, pánové, volby vyšly katastrofálně. Budete hrát i v Praze? Chodím na jar do Ledáren. Jak zpívá Jarek Nohavica, v totalitě jsem se narodil a v totalitě i zemřu. Ale nechcu. Jo, v Praze se nám, jak už jsem říkal na začátku tohoto rozhovoru, nějak moc nedaří. Tam je těch odpůrců natolik, že se snaží každýho zastrašit natolik, aby koncert buď to zrušil, nebo ani radši pro jistotu nepořádal. Jediný, s kým jsme se tam spojili, je tedy s jeho městským pivovarem. A tam tedy hraju alespoň akusticky, takže v Praze určitě mě můžete vidět akusticky v jeho městském pivovaru. Zase opět termín najdete na www.orta.cz. No to je přece, já jsem se koukal na rozdělení hlasů a Praha a Brno byly dva ostrůvky, které volili pětikolku jako blázen. No jej. A venkov volil většinou ano. Hmm. A ty Hloupý venkov, že? Ten hloupý venkov. Teď je otázka, kdo je hloupější. No právě. Takže ještě jednou www.ortel.cz. Ano, všechny koncerty jsou tam napsané. Tak. Tak další. Máte moc hezké písničky, hrajete jich v cizině, posluchačka z Moravy. No jistě na Slovensku. Samozřejmě, pokud je Slovensko stále cizina, ještě pořád a asi je, tak hrajeme v cizině. Hrajeme v cizině na Slovensku. A na Slovensku těž. Na Slovensku těž. Hej. Mně se strašně líbilo, strašně se mi líbí film Tajemný hrad Karpatek. Do Čolomanský, Brodský. Jak do Čolomanský řekl, že podej ten zahraniční lék. A Brodský řekl, tady je ten lék ze Slovenska. No, trošku předběhli dobu. Předběhli dobu, ano, ale... Takže hrajete v cizině, nikde jinde samozřejmě nehrajou, protože... By nám nerozuměli. A my jsme tady říkali, že zásadně zpívá Tomáš jenom česky. Ano. Což já teda velice kvituju. Tak, pěkný podvečer. Jsme národ labužníků. Tak na odlehčení. Otázka pro oba do studia. Jaké je nejoblíbenější jídlo? A jinak s Tomášem na schvém Horní Lukavici. Mm-hmm. Mirek Vaněk. No super, ano. Horní Lukavice byl náš první koncert s novou sestavou. Jo? Ano, budu se moc těšit. Podívej se, jak to pán našel na sešení. No, asi zřejmě jo. Asi zřejmě. Mirek Vaněk. Ano. Zdravím pana Vaňka. Tak, jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? No, to je těžký. To je těžká. Já mám rád jídlo celkově. Ono to na mě bohužel i vidět, ale,
jakože kdybych vzal opravdu to nejoblíbenější, tak bych asi řekl knedlo za lvepřo, nevím. Já člověče, Soňa dělá fantastickou držkovou. No to ono, každý někdo dělá něco fantastického, to zase, když si vezmu, ano. Ale asi bych, kdybych opravdu řekl, který jídlo, na který jídlo se těším, vyloženě, tak já se těším na všechno. Já jim málo, ale rád. Jo. A... já jim rád a ještě hodně. já už to nedostanu. Já bohužel, jo. No já taky jsem, musím... taky jsem, 50 jsem ještě žral, jako to složitě, 8 knedlíků. Složitě to vybíhat musím potom, no. Ale asi bych řekl, že se nejvíc pochutnám na dobře udělaným tataru, právě protože ho dělám já. Aha, no to chápu, tak to chápu. Jo, teda Soňa tam mi pomáhá, ale já ho obohu. Když si tak přemýšlím, tak plněný knedlíky, tedy ovocný, no, ty taky můžu hodně ve velkým. No, je toho hrozně moc. Je toho hrozně moc. Ale nemůžu si... No, tak to je asi nejlepší ode mě pro změnu. Jo. To jsi ještě nejedl ode mě. Ne, to nejed. No, já ti příště přivezu. Ale já nemůžu mluvit o jídle a potom budu mlaskatý u toho mikrofonu. Ale můžu říct, že já jsem byl jako nedávno v Rakousku, jsem byl v nějakých těch lázních a normálně jsem se mi stýskalo po české kuchyni. A že to nebylo špatné jídlo, co tam vařili. Opravdu tam neměli špatné jídlo. I co tam měli výborný, byl chleba. Chleba tam pekli prostě úplně, to snad možná ani tady v Čechách neumíme tak dobrý chleba, a nebo jsem zrovna neměl. Ochutnej Soňa si ho dělá už kolik let sama. Jo, tak vyměním chleba za svíčkou. Ale jak říkám, normálně jsem se těšil domů na český jídlo. Tak já se tím musím přiznat, že já když jsem ještě jezdil po světě, tak jsem se těšil taky na českou kuchyni. Že? Protože ať jsem byl, kde jsem byl, tak já ty speciality jako nerad koušel. Jednou jsem si zkusil, to bylo v Sydney, ten žraločí ploutev, jo, a nic moc mi to neříkalo. Vůbec, jo. No, dalo se to jíst, no, ale že by to byla nějaká taková pochoutka, to se mi nezdálo. Jo, takže já radši na tyhle ty, když už jsem si tam chtěl pochutnat, tak jsem si tam dal pořádný steak a ten dal měli, ty byly ty steaky. No, ale když jsem potom přijel domů a bylo knedlo vepřo zero, tak to bylo něco úplně. Jasný, no, rajská karbonátky, sekaná. Ano. Pojďme od toho jídla, prosím vás, pěkně. Jste zajímavý, že když se bavíme o jídle, tak já dostanu hlad. No, já už ho mám teď právě, proto to říkám, že já bych, ještě to mám hodinu a půl cesty do Plzně, já bych to neriskoval. Jdeme dál. Děkuju. Jdeme od jídla. Ano, jdeme dál. Tome, které české a slovenské kapely posloucháš, když máš čas na relax a inspiraci? Píše Marek od Pardubek. Zdraví Marka, já poslouchám, ty bláho, to je hrozně těžký, protože já nemám až tak úplně čas na to, abych někoho poslouchal vyloženě. Samozřejmě pustím si Landu, pustím si Kabáty, pustím si takovéhle věci, i toho Nohavicu samozřejmě, ale jinak, no, asi to bude všechno. Rokový věci hodně poslouchám kvůli inspiraci, co se týká muziky, ale zase ne kvůli textům, to je taky těžký, je to těžký. Jak říkám, Landa, Kabát, Nohavica, to je takový asi nejvíc teďko ti, co hrajou aktivně. Tak, jdeme na další dotaz. Kterou kapelu, to je dotaz doplňující, kapelu vyloženě nesnášíš, kromě Dechovky? Kromě Dechovky, kapelu. Nebo já to doplňu styl muziky, který nesnášíš. Kromě Dechovky? Kromě nemáš rád jako. Kromě Dechovky fakt asi nic, jako mě neirituje nějak, takže já jsem hrozně, já i vážnou muziku mám rád moc, a takže nemůžu říct, že by mi nějaký styl vadil, ale ty bláho, teďko vůbec nechci někomu vyloženě vypsat ortel, ale který vyloženě nemusím. Já jsem si tenkrát, když jsme měli ten spor, velký spor, tedy já ne, pán měl spor se mnou, to byl pan Banka tenkrát, tak ten tam vykládal právě takový ty nesmysly o mě, a já jsem tedy, abych vůbec, protože jsem jenom věděl, že to je prostě nějaký
romský rapper, tak jsem nevěděl vůbec, o čem zpívá, co dělá, a tak jsem si to poslechl. Takže jestli můžu někomu takhle pověsit na krk, který ten Ortel, že ho fakt nemusím, tak to je asi ten Banga. Přesně tak, já jsem si právě kvůli tomu ho pustil taky. A když jsem slyšel to, co tam říká, co tam vypráví, jo, tak jsem si říkal, jak je to možný, že ho tam vůbec, že to vůbec zveřejnili, že to vůbec mohli nechat, no, to bylo pornografie jako zvýšitá. On se tady od toho taky nějak už distancoval, že už má tady nějaký ty uměrněnější texty nebo něco takového podobného, ale vemte si třeba ten paradox, že o mě budou tam tvrdit na nějakým krátkého světu, že Ortelovo písničky nepatří dětem, a přitom Banga je normálně placený do škol, jako vzdělávací interpret. To je v pytli, no. Rodiče ještě zaplatí vstupný dětem, aby si mohl tamhle Banga zaspívat po školách jezdit. Ne zaspívat, zařvat, protože on neumí zpívat. A tak to už je jedno, to už ať tomu říkáme jakkoliv, ale prostě vystupuje pro děti, pro děti, jo, tenhle ten člověk. Takže a mě ještě, já si pamatuju, když vlastně tahle ta kauza vznikla, co se týká toho z krátkého světa, tak mi vlastně ještě psali novináři, jestli já sám osobně cítím za vhodné hrát moje texty dětem. Takže já jsem chtěl jenom potom, nebo jsem jim tam spíš odpovídal v tom smyslu, že to nemělo být určeno dětem, že to bylo v dětském koutku, nebo já nevím, v dětském světě. Ještě neznamenalo, že mělo být určený pro děti, nýbrž pro rodiče těch dětí. Bylo to až po uzavření toho areálu, tedy po 7 hodině, což si myslím, že už by děti měly být doma. Ale na to už prostě už o novináři neměl odpovědět. Účelový, všechno účelový, ano, ano. Je to prostě smutná doba. Je to smutná doba. Tak, jdeme dál. Tomáši, co je lepší, skládat nejdřív slova a na ně hudbu, nebo opačně, ptá se Pepa. Zdravím Pepu, je to písnička od písničky. Mně osobně se líp do melodie dávají slova. Ale jsou i písničky, které vzniknou na základě toho, že vytvořím nějaký verš a do ní teprve dělám melodii. Takže nemůžu říct, že to je vždycky jenom tak, ale líp se mi to dělá do melodie. Líp se mi do melodie dělají slova. Ano, to je jasný, protože se tam může vybírat ty slova, které tam pasují. Ano, které si tam lépe frazují. No. No, protože ty musíš tady na tuto muziku naroubovat na ty slova. Na ty slova, no. Já jsem tohle to už jsem se na to ptal Karla Gota. Jinak velice příjemný chlapík to byl, já jsem s ním dělal asi 3 rozhovory a byl jsem s ním velice jsme si krátký, jako povídáme spolu krásný. No a ten právě říkal, že když on taky někdy psal texty a že mu Klempis nadával, že mu šušuje do řemesla, že se to dělá opačně, že se vkládají texty do melodie, jo, takže to si pamatuju už od toho, že mi to říkal. Tak podívám se, jestli tady máme další otázku. Dobrý večer, pánové. Tomáši, jak se ti stávalo po zjištění výsledků voleb do Evropského parlamentu? A druhá část otázky, jak předpovídáš volby do sněmovny v roce 2025, píše posluchačka Marie. Děkuji paní posluchačce Marie za hezký dotaz. Já sice nejsem politik ani politolog, abych sledoval až tak úplně dění a věděl o všech možných lidech všechno, s to většinou dozvídám dokonce o mnoho později, ale vstávalo se mi asi tak jako každému, který věřil, že to dopadne jinak. To je snad asi jasné, to ani nemá smysl vůbec dál komentovat, ale co se týká mé predikce týkající se voleb do parlamentu, tak dle mého názoru vyhraje Babiš a půjde do holportu s ODS. To je můj takový. Vlastně víceméně se zezrcadlí tyhle evropské volby. Ne, to teďka jenom dokládá, nedokazuješ, že máš dobrý postřeh, protože o tom hovoří Okamura už dlouho, že v parlamentu
si Babiš z ODS velice často vyměňují zkušenosti osobně, jako, ale že se tváří jako opozice, ale přitom už spolu jednají, takže oni taky čekají, že bude ODS a ANO dohromady. Bohužel oni si to tam nějak nahoře rozdělí, to rozdělí ty desátky. A my to odneseme. My no, to tak, to je normální, tak to je pochopitelné. Oni nás vednou zase daně nějaký. No. Ale hlavně, Tomáši, tak dotazy zatím došly. Tomáši, hlavně. No, on už je taky 56, já do toho nechci mluvit. Tady vidím. Jo? Ale on za chvilku přestane být všetlo. Já jsem tady na čtyřkolce, abych ještě za světla dojel. No, to už asi nedojedu. No, to je jedno. No, to asi ne, to je hodina a půl odsaď, no, přes les. Přes les. No. No, ale to už jsme dodali ty 4 minuty. No jasně, ukončovat to nebudeme předčasně, to je pochopitelný. Co jsem se to chtěl zeptat, teď jsme to zakecali. Dědek tě někdo toho skočil, vy? O té politice něco takhle ještě, vidíš to? Politiko je svinstvo. No je to svinstvo, to se nedá nic dělat, ale... Ale hýbe našima životama, no? To jsem se chtěl zeptat. Hlavně, aby jsme se nedostali do situace, že budou naši kluci chodit do té války. Já si taky říkám, že může být zlé, může být jakkoliv zlé, můžou jakkoliv zvednout daně a tady nějakým způsobem nás tady odírat ze všech stran, ale hlavně, ať není válka. Ano. Já si myslím, že a já už to vlastně dával i do jedné písně, které já jako nemůžu říct, ale každopádně v té písni, která vyjde teprve, ano. Tak zpívám o tom, že třetí světová válka, pokud tedy bude, tak ta čtvrtá už bude kamenem. Ano, jak to říkal Einstein. A ono to tak opravdu bude, jako ať se nám to líbí nebo ne, protože takhle už nejde cesta zpátky, aby se tam nějakým způsobem se to urovnalo a řeklo se, tak my budeme mít tohle a bude všechno v pořádku. Tady si myslím, že jde ze strany Ameriky vabank. A ze strany Ruska taky. Ano, samozřejmě, z obou stran. A není cesta není zpět. Cesta, ano, pokud se tohle rozlítne, tak není cesta zpět. Proto všechny posluchače, nebo všem posluchačům přeju, ať jsme se co nejdýl v míru. Já taky. Když úplně poslední otázka. Já jsem na světě hodně dlouho a celý život, více jak 73 století, jsem prožil v míru. A moje babička prožila dvě světové války, moje máma jednu a obě mi říkávali, hochu, važ si toho, že je mír. A já na starý kolena mám teďka obavy, že se ještě dožiju, jestli neumřu dřív. Šílení. Že se dožiju toho, že budeme v válce. Toho já se šíleně děsím. Tomáši, ať se ti tvoje písničky dařejí. Děkuju. Ať ti ta mírová snaha pomůže a ty pomáhej nám s těmi tvými písničkami. Moc si jich vážíme, rád je poslouchám, pouštím a ať ti to pořád tak jde a hlavně a ti vydrží zdravíčko a dobrá nálada. Je, moc děkuju. Moc děkuju a zdravím ještě jednou všechny posluchače rádia. Velmi ctí. Děkuju mockrát za pozvání. Vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s Tomášem Ortelem a já věřím, že to nebude trvat dalších 5 let, než se sem dostane. určitě ne. Tomáši, díky, ahoj. A já musím předat vysílání, když tak běž dolů. Určitě. Vážení posluchači, zítra od 19 hodin budu mít svůj pořad nad dopisy posluchačů povolební, kde budu ze svého hlediska hodnotit prošlé volby. Takže ode mne je to taky všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.